Miluju AMD grafiky. Vydržte, borci, už se to zapíná. Tak. Sorry, hnedka to naskočím, všechno pojede, doufám. Nevím, co s tím je, prostě klasický trolling. Klasický trolling od AMDčka a v kombinaci s Diablem. Takže tak, bohužel. Hnedka to pojede. Hnedka to pojede, borci. Nebo respektive už by to jet mělo. Jenom tam jsou teďka nějaký problémy s tím nastavením. Tak. OK. Jste tady? Jste tady? Mělo by to valit. Sorry, borci. Trošku spadl stream, no. Jakože, co k tomu říct, no. Když už se daří, tak se přestane dařit, že jo. Jenom to nasdílím znova do Discordu. A díky za follow na Twitchi. Tak, já to tady najdu zatím. Čauky Danieli, čau čau. Tak, už to bude. Už to bude. Už to bude. Vy to asi teďka neuslyšíte, tak já vám to zapnu takhle. Tam není žádný zvuk? OK, tak nevadí. Nevadí. Čauky Anoune, čauky Danieli, čauky Henry. Bohužel, no, crashl mi komp. Čauky Vladimíra, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Klasicky, no. Tak. Welcome back, čau, čau. Čau, McFruite, čau, Matundo. Ahoj, ahoj, ahoj. Doufám, že to všem dojde, že jsem to musel restartovat. Prostě klasika, no. Tak. Ahojky, ahojky. Za chvilku jdem na to. Za chviličku jdeme na to. Doufám, že vám to neurve uši. Když tak řekněte, jestli to budete slyšet dobře, nebo jestli všechno valí. Radši se přejmenuju na Discordu, konečně je to herní Google účet, jo, konec konců. Jo, v pohodě. Máš ještě cca 4 minuty? Yes, yes. Myslel jsem, že to dělal schválně, aby záznam byl od začátku byli streamu. No, schválně jsem to nedělal, Eldo, ale jako prostě mě crashl komp, že? Já jsem prostě klikl na exit Diablo a mě se jako v tu chvíli vždycky sekne komp, jo? Ale jako vždycky se zpamatuje, takže já vždycky jako předpokládám, že ten komp jako se rozjede. Jenomže mi to napsalo chyba encoderu, zamrzl mi celý komp a bylo to v prkinku. Takže bohužel. Ale to je prostě tou mojí grafikou, já tam mám nějaký problém. Já nevím. Budu muset koupit něco jiného si. Davide, čau, čau, čau. Jo, kdyby to ještě někdo neslyšel, spadl mi komp. Nemáš ještě místo v klanu v tom druhém? Jo, máme. No, tam napište na Discordu u nás do
battle ID místnosti a on si tě přidá týpek Vaneron. Myslím si, že dropí si u exitu D4 normálka, taky mám Invidiu. Jo, takže i na Nvidia to padá, jo. Tak to hustý. Co se stalo? Crashl mi komp. Dal jsem exit Diablo a všechno se mi seklo a čus. Prostě jakoby no. Klasika no. Máš na streamu 100 lidí, máš z toho radost a najednou trolling. Máš smůlu. Čau, co se stalo? Crashl mi komp. Ale dobrý, no, tak 2 streamy, no, tak dvojitá monetizace. To je za to, že vypínáš Diablo. Jo, no. Co se děje? No já čekám na to, až to spustí. Já doufám, že se děje to, že to jede. V tom prvním, jestli máš místo, v tom prvním měl jsem a teď už tam není. Měl jsem na 2 místa především, vzal jsem tam nějaký pár, nějakýho pana a paní. Nevím, co to bylo za lidi. Jo, počkej, možná bych si měl zapnout zvuk, že? To by pomohlo. Takhle by to bylo ideální. Řekněte mi, jestli slyšíte hudbu, prosím, teďka, z toho streamu. V tom prvním, myslím, jo, to jsem četl. Tedy za to, že vypínáš Diablo? Jo, no. Zelený satane, čau, vítej, borče. Slyšíte? Tak to je v pohodě. Akorát? OK. A ještě to nemají spuštěný, ne? Nemám to nějaký zpožděný. Nevypadá to. Starting soon to píše. Hudba, zvuk, OK, normální hlasitost. Moc na hlas, to bude během blizu. To vám dát ještě níž? Pro mě jsem našel jednu výstav klanů, motivace a obnovit na Discord. Hele, my máme 2 klany, normálně si přejdete do toho druhého, je to úplně stejný. Jenom to vede někdo jiný. Ale máme stejný Discord, stejné možnosti. Ahoj Michale, čau, vítejte všichni. Je to OK? Dobře, nechám to bejt. Děkuju, Radime. Níž, prdlajs. Nechám to bejt. Tak, jsem zvědavej. Kdo se taky tak těší? Ruce nahoru. Čauky, Kiaro, Zaen, Adeny. Čau. Ohledně Diabla už jsem odehrál asi týden, zatím jsem 56, postup hodně dlouhý. Hello. Okay. That's how you open? Hello. I'm gonna do that every single time. Hello. Welcome to another Diablo developer update live stream. My name is Adam Fletcher. I am the community director for the Diablo franchise. We've got some wonderful people here. We just have Rod. Yeah, well, okay, takže začínáme. Adam Fletcher, komunitní manažer, představuje všechny. Roda Fergusona, hlavní prostě vedoucí. A tyhle jsou z Diablo Immortal. So we have Rod here, who is of course the general manager of the Diablo universe. Yeah, I guess that's the best way. All things Diablo. Can't use the word franchise. Pierre's not here now. Yeah, exactly. Nice. And of course we have Chris Leal, lead UX designer on Immortal, and Ryan Quinn. Hi, I'm senior narrative designer on Immortal. So we are actually starting off today's show with some Diablo Immortal conversation. Takže dneska budu začínat s Diablo Immortalem. Ty dva borci uprostřed jsou borci z toho. We've been joking around, and I call them the Britney Spears mic. Right. Rod calls them the Janet Jackson mic. Miss Jackson, if you're nasty. Jackson. Já jsem do zase mikrofonu jenom. Rod, but is not wearing one of them. It doesn't take a genius to see the size of my head, and the ability to put that little wire around this size of noggin is impossible. So therefore, I've passed.
disappointing. But he does have a really good impression of Britney Spears. I am not doing it now. Oh. I am not doing it. Okay, maybe we can get it out of him. I'll knot my shirt later. It'll be good. Kdyby to někoho zajímá. We can get it No, out of mě him ne. during Q&A. Ale přeložím Someone vám to. asked that question in Twitch chat. We'll make sure to bring that up during Q&A. And Great. there you go. You're just on the spot and you have to answer it. So I think it's important that, like, last time you clarified what we were doing was the campfire, which is more of a casual, we're just kind of giving updates. You know, we just want to be able to talk to the community. Yes. This is more of a developer stream, so it's a bit more Takže official. minule to bylo But takový one of the víc things we want to uvolněný, recognize too is that, kde si chtěli pokecat s komunitou. as a family of A dneska to bude of víc games, jako na ten dev. there's lots of Na cool ty stuff změny. happening within in Diablo, and so we don't always want to just be focused on just D4. We want, anytime there's something big or really interesting happening within Diablo, we want to be able to talk about it. You know, I could imagine we're going to have a season 29 conversation for Diablo 3 at some point in the future. And so one of the things we're going to do today was not just talk about, you know, we are definitely going to talk about season 1 on Diablo 4. And for some reason, Adam has structured this to be as tantric as possible. We'll get there, trust us, but it's going to take a minute. But what we really want to look at Prej as to bude well až is někde we want to jako talk about později v a tom little bit, streamu we're o gonna té talk a little bit sezóně. about the preseason. Before we go into season 1, we're going to talk about, you know, what's going on with D4 today, because we actually have some news about today. Another tease, didn't mean that. And Budou asi probírat ještě we wanna nějaký talk a změny, little které bit budou v about Diablo presezóně, Immortal, pak because teprve na konci budou mluvit o sezóně. something pretty incredible is happening in Diablo Immortal, which is in nearly a decade we're having our first new Diablo character class is being revealed. And we wanted to reveal Do Diablo it Immortal here přijde nová on this klasa. stream. So, you know, one of the great things about Blizzard is the SFD team, story and franchise, and Blizzard Video and everything that they do around cinematics. And we thought, how could we introduce a new character class without having a kick-ass video to go with it? So, without further ado, may we present to you the new Diablo character class coming to Diablo Immortal. Teď nám ukážu novou klásu, která bude pro Immortal, jo? Ne pro Diablo 4, pro Immortal. Teďka je teaser. The darkness has always been with us. And humanity is right to fear it. The darkness wants to consume you and all you love. But my kind claim its power and wield it in defiance. Humanity is right to fear the darkness. I am a blood knight, and the darkness fears me. Prostě vampír, no, jakoby. Krvavej rytíř, no, jakoby. Hele, dost mi to připomíná tu upírskou hru V-Rising. The new class coming to Diablo and Diablo Immortal. It's the Blood Knight. July 13th. That's July like 13th. a little over a week away. Exactly. Okay, už 13. přidají Sounds do like there might have Immortalu. been some encoding issues. Exactly. Yeah, I know that some people are talking about there's a little bit of hitching on it and so forth. I will say that we actually do have that trailer that will be on a blog on DiabloImmortal.com immediately after the stream, so people can actually check it out. It will be on YouTube along with all the details that we're about to talk about. We just like to get ahead of ourselves. That's all. But obviously, first new class to the Diablo universe in nearly 10 years. Ale po 10 letech říkají, že to je první nová klása do toho univerza. So forth behind the Blood Knight. Ryan, give us a little bit of background regarding the Blood Knight itself. Yeah, sure. So I think historically, when we released DI, we released it with these sort of 6 very, very familiar, very stalwart classes that all of us love, that many of us have been playing for decades. And it's great to kind of indulge in that
nostalgia. It's great to get that dopamine hit of playing a classic, but after 6 classes, it left us with the opportunity to do something that felt really new and different. Takže šipnuli prostě Immortal s klasama, který všichni máme rádi, ale teď chcou experimentovat a chcou přidat něco nového a cool. And the Demon Hunter don't do. And so we're really, really stoked about the opportunity to release the Blood Knight on everybody. Nice. Yeah, I know, like, obviously everyone's kind of seeing the Blood Knight and they're thinking, like, is this, like, vampiric in some sort of way, or like how does this fit in with the actual lore within Diablo? Right. So the fine details are Blood Knights and vampires are intertwined. On Sanctuary, vampires are kind of like living plagues. They go from hunting ground to hunting ground. They kill people. They bite people, and sometimes people who they've bitten, they suffer this monstrous transformation. They start to devolve into what we call thralls, kind of like lesser vampiric beings, long teeth, hunger for blood, all that stuff. And a Blood Knight is a person who, through means of an ancient ritual, has that curse of thraldom arrested inside them, frozen essentially. Okay, to je docela zajímavý. They get Takže vznikají tak, že upíři nebo vampíři prostě vybijou nějakou vesnici. A některý z těch pokousaných vesničanů, kterým se nějak asi podaří přežít nebo něco, nevysahuje úplně, tak někteří z nich se promění do nějakých tralů, nebo co to je, trolů, nevím, tral. A údajně přes nějaký rituál se tady ta choroba, která je degenerativní, dá zastavit, uvěznit v těch Demon Blood Knightech. A díky tomu mají v sobě nějakou tu vampirickou sílu, ale jako nezdegenerujou do nějakého toho trala. And sort of more pivotally than that, you know, deep inside their soul, there is an abomination, a monstrous darkness that hungers for violence. And in order to tamp that down, in order to slow their transformation further, they have to perform a ritual. That keepsake that you saw in our cinematic character's right hand, the little thing on the chain. Oh, the chain, yeah. Yeah, that's basically their lifeline. So like a link to their past? Yeah. It's got a memento within of the last place that they were kind of truly human. Right. Okay, tady v tom amuletu je nějak zachycená nějaká jejich životní esence. Přes ten rituál jakoby zpomalejí prostě nějaký ten degenerativní proces toho té proměny vampirický. Right. The ritual, it's hearsay. You know, it's been passed down for hundreds of years. And for basically every Blood Knight, you know, it may fail at some point. All Blood Knights are doomed to one day succumb to their curse. A je docela zajímavý, že one day, 1 year, 1,000 years. To není jakoby na furt ta záchrana před tou proměnou. Že jednoho dne se prostě promění. Že jednoho dne se prostě stanou jakoby tím tralem. Tím upírským jakoby degenerativním potomkem. And ultimately for them, since that is such an uncertain question, it's really about their inner sense of balance. Can I do enough good to make up for the evil that will rise when I'm gone? Okay. A jejich motivace je prostě dělat dobro, protože vědí, že se promění jakoby do té zlý bytosti. And that art is gorgeous looking. At the same time, they're very pretty. I've been joking about it. I'm like, oh, look, they're so pretty. If you were going to turn into a monster, you could want to stop it's funny because they're very like gorgeous here. Řeší novou klásu v Immortalu. Which is really funny to see. So it's like a complete like opposite of what it is. I mean, you mentioned the abomination. I think we saw the Blood Knight turn into this creature during the... Hele, berte to pozitivně, lidi. Ono to sice není moc zajímavý pro Diablo 4, ale na druhou stranu možná se něčeho takového dočkáme do budoucna. Přece jenom říkali, že to je klása, kterou představili po 10 letech poprvé do univerza Diabla. A je dost možný, že se s ní do budoucna setkáme, protože Diablo 4 má být live service hra a možná do ní budou přicházet do jí klásy. Yeah, but maybe there's a little anime teardrop there of like, do I come back from this? Right. Okay, got it. Awesome. Well, I know with the Blood Knight, obviously, like, it's new class. How does it fit, Chris, into the like a gameplay style? Like, what if you're playing at Blood Knight? What can you expect the style to be as a person that's actually jumping into Diablo? Yeah. So the Blood Knight is actually a melee hybrid class, meaning there's tons of up close combat with polearms. However, they have a host of shadow and blood abilities they can use to
manipulate the battlefield in their favor. Okay. I think the drawback of Blood Je to na Knights blízko, might be klása, that players that takový start hybrid playing it trošku. might feel that their mobility Používá is nějakou limited. shadow a However, krvavou magii. They have tons of legendary essences to help them improve the ability to close the gap on enemies. Mají spoustu nějakých legendárních esencí, já jsem Immortal nehrál, ale asi nějakých aspektů, které jim pomáhají překonat gap mezi vzdáleným nepřítelem, ale budou hlavně na blízko. Můžou takhle vysávat nepřátele. Z toho, od životu? Čauky Konane. The kebab attack, as I like to call it. The skewer. The skewer attack is my favorite thing right now. I was like, so what's happening there? We saw it in the trailer, we see it here as well, is where they're basically able to stab an enemy, smash it around like as if on the end of a hammer. So that's, you're like, Chris is like, yeah, that's basically it. Yeah, You defined it. It's pretty awesome. But it actually has a stun as well, right? It's not just the attack on the one thing that you skewered. It actually it has an area effect? Yeah, so the Blood Knight stabs their polearm forward into the closest enemy, then swings overhead the enemy. Teď tady rozbírají ten útok, jak někoho napíchne, hodí ho do těch ostatních, že to jako může zastavit ty nepřátele. Let you lunge forward or actually leap to perform the slam. Oh, nice. Yeah, it's awesome. And then I know, like, of course, with every class in Immortal, they all have different ultimates. Velmi midrange. To mi říkali, že je na milíčku, ale že má spoustu legendárních aspektů, se kterými se může jakoby právě lípovat k těm nepřátelům na blízko a tak. The primary attacks. The first is Ravage. They're basically swinging their polearm around in a 3-hit combo, and right here is the ultimate, where they become a 5-hit combo with a stun at the end. Story, nevím, proč to občas problikne. Polearms, that's I like. And the other primary attack they have is called Shadow's Edge. It's quite a unique one. It's the first in Immortal where the in melee range, the Blood Knight will do a slash, and for enemies that are further away, they'll actually throw the dagger forward. And there are legendary essences that, you know, add damage over time or tak asi se to hraje dobře, víš co, jako vypadá to jako hůř než Diablo 4, mně se to moc nelíbí, ale zase jako nějaká klása zajímavá by byla jako fajn, ale taky jak bych radši bral nějakýho palacha nebo něco, no. Něco klasičtějšího. Ještě mi je Immortal lepší než Diablo 4. Je to plnější asi, je tam asi víc věcí, nevím. A je to lehčí, že jo, když si ty věci můžeš koupit. Tak pro někoho to není problém. Někdo si to koupí a je spokojený. Někdo nechce expit, že jo, víš co, a toto. Ukazují, že se může proměnit do nějakého toho, do té tralformy. Je to mobilní hra, no to je další věc. Když jste takhle proměněný, tak máte prej úplně jiný kouzla. Takže prostě budete takový, no, lepší, jako lepší varianta. Takže je mobilní. Zdravím, brzo opět Dneska má, live stream o Diablo 4 budeme rozvírat trash Immortal a ještě skopírovaný Rising. Jo, tady souhlasím, že je to hodně skopírovaný z Risingu. Mimochodem, pokud vy Rising neznáte, tak velice dobrá Diablovka, multiplayerová, s prvkama budování a survivalu. Někdy si to natočíme. I mean, this is, I think, having a new character class který přidává Frankensteina. Diablo Immortal is really exciting. Like, it's a great way to celebrate 1 year that Immortal has been at. It's hard to believe it's already been a year. It's crazy. But so having a new character, but I've been like a whirlwind barbarian for a year now, and loving that. And so now I'm going to obviously, well, one of the great things about Immortal is that you can class change. Like, so I can take my Paragon 500 Barbarian, I know that's not high, thank you very much. I can take my Paragon 500 Barbarian and turn it into a Blood Knight, yes? Like, there's basically 3 ways. We have the player who's been playing for a year, like myself. We have the new player, and we have the test driver, right? Ty si tam prej v Immortalu můžeš vzít postavu, kterou máš vylevlenou s Paragon deskama a takhle si ji proměnit do jiný klásy. Tak to je hustý teda. Jaký si dal max level si Jill? 79, sám dal solo. Custom Blood Knight VO lines for all of the main quests. Ale v sobotu dáme 100. And for players like Rod who have been playing for a while and wanted to convert to this class,
I'm happy to say Prostě that stream we've o made some Immortal by na major to nikdo improvements nekoukal, in no jo, no. class change. Strength and intelligence will now convert 200 lidí, properly. děkuju všem I borci. know, it's a huge Bohužel request, musíme a lot of trpět people u have asked Immortalu for, teď. yes. Yes, it's going to be great. And also, players will be able to, during the event, change to the Blood Knight on a one-day cooldown and also revert back infinitely. So if you decide you don't like playing the Blood Knight, you can revert the day of. Or if you want to try it again tomorrow, you can go ahead and change back to the Blood Knight. Nice. Přesně nebude stát And 100 euro. lastly, I want to talk Asi about jo. the Crimson Plane event. So for Immortal players that are familiar with Fractured Plane, there will be a special Crimson Plane event where they'll Přidávají nový I think event, a lot Crimson maybe don't know what Planes. fractured plane. So maybe do just Immortalu. what's the 5-second version of what is fractured plane? So Fractured Plane is basically a roguelite inside of Immortal where you're able to try out all of the skills and abilities and OK, build towards, protože je tam nějaký systém nějakého roguelike'u v Immortalu a v něm bude právě nějaký nový Basically start with event. a fresh class, and so you're taking your character. Like I have a very specific build with very specific gear. But if I wanted to go play Fractured Planes, it says, "Oh, you're a barbarian. Here's some random skills. See how far you can get with this," and you build up your gear. To jsem nevěděl, to je zajímavý, že v Immortalu máš nějaký jakoby event nebo něco, kam můžeš dostat nějakou klásu, dostaneš náhodný skilly, náhodný vybavení a můžeš si tam asi jako nějak zkoušet, jak se daleko dostaneš. A tady do toho přidávají nějaký nový event. Exactly. So you'll be able to try out different skills and legendary essences without actually Můžeš zkoušet nějaký nový legendární esence, skilly. See if you like it, and if you do, there's always class change available. A když se ti to líbí, tak si prý můžeš potom jakoby swapnout tu klásu, že jo. And we have other things Hraje like to I vlastně mentioned that kdo? are coming Nevím. in this Já actual ne. update. I know that To bylo i ve trojce, jo, to jsi říkal. for any new skvělý. player that's coming in, of course they can create a Blood Knight, how we mentioned beforehand, customize it, and it's completely free. And then of course any existing character can do class changes if they want, or they can create a new character if they would like to do it that way as well. Koukám, že ta But I know we charakter have, customizace je zhruba legendary stejná gem jako ve that's gonna be 4. coming in this actual update as well. And To then není we to even nový byl to Diablo 3. Ale já jsem just Diablo other, hrál like, 3 jenom like první 2 sezóny. items associated with this Dál si ho specific nehrál. patch that'll be It's a hitting full as set of well. legendaries. A to tam for ještě the nebylo. Blood Knight, too, Yeah, which is and great. we're actually going to be listing out every single Můžeš to legendary přijít, that is available for Aspoň the tak, Blood no. Knight on our blog immediately after the stream. So you guys can check out the cinematic trailer that we showed off for the Blood Knight earlier on that blog, and of course read all the details about what's coming in this update that is hitting on the 13th of July. So soon. It's great. Takže 13. už to tam budou mít. We do. 13. We're super stoked. The cinematic is amazing, by the way. I just want to like. Why are you, highlight. for people who didn't get Ale to to see jsem the full přišel, thing, zatím they're nic. basically rubbing their noses. Koukáme na Immortal, Yeah, ten je před like, Diablo you 4. Again, please. See it in the Blizzard Cinematics team. Amazing team. That cinematic is great. Nothing like Kavo, seeing pak se blood napíšem na Discordu. splattered all over some stained glass. It's Diablo, so it makes Sweet perfect damage sense. It's reduction v great. kalhotech a farmoru. But we are super stoked. So yeah, July 13th is when it's going to be coming out, and then of course, again, check DiabloImmortal.com immediately after the stream. We'll have a blog up there for people to check out. All the Yeah, details. congratulations, guys, on the to year. dokončit It's been možná. an Možná. amazing year for Immortal. And I think people who maybe you tried it at launch and haven't gone back to take a look at it, like basically every quarter we do major updates and really change the game. So the ability to craft set items, the ability to take your duplicate legendaries and turn that into a currency so that you can make your current legend, stronger, and the way that you do dungeons now, like and the tower, the clan play, like there's just so much else going on. So it's a free-to-play game. If you want to go check it out, just to see all the changes, like I said, there's been in a year. It's a complete. To me, it's a completely different game in the sense of the different ways that you can approach the content, which is achievementu z paniky. Hearing the fact that you fully recorded all VO for the Blood Knight for the campaign, I think it'll be exciting to go back and start over. Yeah, it's about 2,000 lines in total. We've got a pair of really awesome voice actors, Abby Trott and Ben Prendergast. Absolutely killed it as the Blood Knight. It's just pure haughtiness and bloodlust and action all the way through. They've got some interesting takes on. Stejný vývojáři, stejná věc, to bude do Diablo 4 postupně taky přicházet. Some interesting perspectives there. But yeah, I don't think there's ever really been Doral jsem příběh, doučil jsem bez milionu Immortalu na les. Pravda. Awesome. Well, thank you guys very much and congratulations. Thanks so much, Rod. We're stoked. Jak píše Kava, no. And we're going to be now switching over to D4 content. We're actually going to take like a really short break because we got to swap people in. This room is only so big. Už bude Diablo 4. We also need mics off. Ale bude pauza. Everything, but we're going to be swapping in into our Diablo 4 segment. So we'll see you here in a minute or so. OK, cool.
Takže teďka bude drobná pauza. Oni musí přehodit na Diablo 4 vývojáře, který budou mluvit o prvně předsezóně a později potom o sezóně. Takže budeme mít teďka chviličku čas si o tom pokecat. 210 lidí, dobře ty bejku. Já děkuju všem vám, kteří tady jste borci. Doufám, že se vám to bude líbit a když tak napište, já to nějak vylepším. Budu to překládat rovnou u toho, když, jako vždycky, když nějaká část skončí, když něco dořeknou. Tak. Jinak teda teďka byl Immortal a jako pro mě nic moc, no, já to nesleduju. Ale je skvělý, že nám představili novou klásu a ten Blood Knight si myslím, že by do budoucna mohl klidně přijít i do jiných Diabel, nevím jestli do 4, ale proč by ne. Čau Libor. Čau. Kdo je Libor? Čau, čau. Nejlepší cinematik, ten je dobrý. Chcete to zesílit? Tě zabiju, chabu. May we fight true in his holy name. Blessed be the light. Sorry, fotím si screen. To je hodně dobrý, no. A hlavně jak to končí. Kdo dohrál kampaň. Já Lily taky fandil. Jo. I have returned to hell for you. Diablo 3 chci dávno. Teďka je to prý dobrý ty poslední sezóny. Jdem na to. What happened to the awkward hello? You're supposed to go, hello. That's going to be my intro for everything. Not back. Ferguson, Well, you are technically back. Pepiora, I mean, you were in Fletcher other a tenhle streams ten at other týpek, nevím kdo je. I'm not back. I'm new. Oh, yes. Yes. Tim is new. Tim also has the best voice in the world. Tim Ismay, So Tim is just going to vedoucí producer hry Diablo 4. Prepare for that. Surprise. Maybe you should actually introduce people? Yes, Or? I will introduce people. We are now joined by our wonderful Diablo 4 developers. We have Tim Ismay. May I introduce you? Hello, Tim Ismay. I'm one of the lead producers on Diablo 4, specifically focused on seasons. I say that because if you ask me questions, Tenhle ten týpek outside of specificky dělá season, sezóny. I have no idea what's going on. And you said plural. You said Wait, plural. there's more than one I season. tried to More build more than than one one season. season. There There is more than one season. That's going to be, we're revealing Or that. that's job security right there. I'm actually just asking. Bude for víc it. sezón, dělají si z toho srandu, Wait, we're supposed to be super. thinking about job security? Damn it. And we have Oh, a yeah. familiar face. Joey P. Yes, I'm Joe Pipora. I'm the associate game director for the live service, and I'm excited to talk about season 1 today, at last. But first, Joe Pepiora to známe. That's right. because Adam has built can't- everything possible we to talk can't about start- except the season. right, You yeah. can never start talking about seasons until we talk about something else first. But there are cool things to actually talk about. Correct. Obviously, it's been a little over a month since Diablo 4 has launched. It's only been a month. Už to je měsíc, kdy Diablo if you 4 No, jede. no, but you're right. It is. Yeah. Like, I always, the amount of feedback we get about, like, hey, this thing, and you're like, it's been like
5 weeks. Like, Exactly. give us a second. Exactly. So, it has been a month, a little bit more than a month, since Diablo 4 has wait, actually how did you launched. guys get a season done in 4 weeks? That's incredible. We started it well before the game launched. That's smart. Sezónu dělali už dávno předtím, teďka vtipujou. Dělali si srandu, že si lidi stěžujou, že pomalu měnějí content, když to je venku jenom pár týdnů. I thought you said zombies are really easy to make, and so therefore it was. Teď si dělají srandu o tom, že to budou zombíci v té People are saying that sezóně. your mic is low, Mr. Joey P. My mic is Yeah, low. so I don't Okay, know if I'll bring it a little we'll bit. fix that. I promise. Live broadcast, everyone. I can project everybody. Yeah, That's what's going to take. He can start screaming. Just scream at everybody. And you haven't seen So Joey P interrupted. So scream. you, Sorry. you're talking Sorry. about the 5 week. I was just shocked by the 5 week thing, but anyway. Correct. So yes, it's been 5 so weeks. obviously it's been 5 weeks since we launched. We've had numerous updates to the game, hot fixes, patches. We Udělali actually několik had a campfire updateů, chat in hotfixů. between, where we talked about even a big update that was coming before season 13 1. page. Yes, patch 13 notes? page. Which people are like, well, that must have been like 14 point font, double spaced. And I'm like, maybe it was, but it still was very big. It was like 11 pages and went on the actual site. But we've addressed a lot of feedback and everything related to the game. We still have more feedback that we're actually going to be addressing. And I will say that later this afternoon there is going to be another patch. Climb patch. Dneska bude další patch. Or announcement. We will have patch 104. That's going to be hitting all platforms later this afternoon. There will be patch notes posted this afternoon. Budou tady patch notes po tom streamu. Very much not as chunky as 103. Nebude to but tak it does velký jak ten address minulý patch. Additional feedback and issues that people have been reporting over to Okay. us. Budou upravovat I nějaké věci, co nahlásili lidi. A nějaký bugy. Come on, put you on the spot. Funny enough, did I actually have this printed out? I don't think you can say that one To je hustý, takže dneska už bude nějaká změna. Example of something we're fixing in 104. I know that they are actually doing a gameplay fix in regards to, or a gameplay adjustment to Helltide Chess, so that Helltide Chess will now actually drop unique items. Oh, Have the chance. ode dneška budou Helltide chesty dropovat unique itemy. Not like a guarantee. Po dnešním updateu. Now that's quoted, and I'm just like. Takže Helltide se vyplatí konečně. That's okay. That sounds stupid for me as the GM to go like, I thought they already could drop uniques with Helltide Chess, so I was mistaken there. Yeah. It's so there are some content types that the rewards are not dropping like unique items from it. So like like Whisper bounty caches, for example, don't have a chance to drop unique items when you turn in for those. Didn't know that either. Yeah, but I Trio think Whispers nemůže. there's opportunities for us to continue to like try to expose this more as we talk about these things moving forward. Dropovat uniky. But yeah, this is an opportunity now. We want to make sure that when players are trying to target farm for certain kinds of uniques for their builds they need to grab in order to bring those things online, that those Whisper caches really can be used as a way to or not Whisper caches, the tortured gifts you can get from the Helltides. Okay, takže to chcou udělat tak, aby si prostě přes ty Helltide mohl farmit ty uniky, který potřebuješ. So once 104 goes out, Chápem se. uniques can drop in. That's Helltide right. Chess. That's right. That's this afternoon. Yep, and I will say, like, we've been getting, like we've mentioned, I think, many times already in this stream, we have been getting a lot of feedback related to bugs, issues, or even just, like, general gameplay feedback, and it's something that the team has been reading through and To nebude 100%, Martine, and vůbec. those are things that, you know, Jenom to obviously povolí, že to tam může padnout. we're addressing as we get through all these different updates in the future and everything. We're building a big backlog. Like, this is the thing, I was making the joke about they started before, like, seasons started before we launched, just to try to set expectations. Like, we're moving as fast as we can, but we have to move also safely, because if we move too fast, we can kind of vibrate the game out of stability. And so we're trying Říkají, že to vlastně nechcou dělat ty změny nějak strašně urychleně, jak si lidi představují, protože by mohli něco pokazit, kdyby to uspěchali. Season 1 was already well in flight, and Season 2 is also very much well in flight. And so we're trying to make those adjustments. So we hear the feedback, so please don't take the lack of instantaneous response as in we don't hear you. We hear you. We hear about, I want to lock my inventory. We hear you about all the different types of things that you're giving us feedback on, and we appreciate that feedback, and we're doing our best. Cení si toho, že jim nahlašujeme chyby a feedback a bla, bla. Ale prostě to trvá. So just trying to manage expectations that sometimes it might feel, but again, it's only been 5 weeks.
This is a game that we are going to, we're going to support for years to come. This is a foundation of, we said the launch was the beginning, not the end. And so we're going to be continuing to support this game through many seasons. Chcou hru prostě podporovat mnoho sezon, mnoho let. Teďka prostě chcou nastavit nějaký základ, na kterém chcou stavět, takže nemáme čekat, že prostě budou dělat nějaké obrovské zásahy urychleně. Shooting out a lot of updates really quickly, and this is something we talked about a little bit on the campfire chat, but we are going to get into a more systematic way of being able to update the game, so it's not just going to be like ad hoc, hey guys, what a new client patch type of thing, unless there's an emergency. But yeah, people start to find a more some familiarity with how we actually update the game around seasons and budou i nějaký pravidelnější updaty. They are in between or only on seasons and so forth. So takže budeme vědět, kdy ty updaty budou přicházet do budoucna. Then know what to expect going forward when we do have different updates or different patches that actually do the game. I think it's really important that we have now talked about things we did in the preseason. We've made a number of changes on the balance side. We've responded to a lot of player feedback. We've got 1.04 coming out later on this afternoon. But Adam, what do the people want to hear about? Zombies! So we're actually now going to talk about. No, but we do want to talk about season 1. Season 1 is coming, and we actually have a really cool trailer to show off before. Teď nám ukážou trailer na sezónu 1. Jdeme na to, boys. And Matt. Mlčím. I am writing to you because although a great evil is receding from Sanctuary, a new festering curse now spreads its corruption across the land. More dangerous, more malignant than I could have imagined. I have found a way to stop this plague. To rip the dark power of these monsters from their very core and turn it to our advantage in destroying them. But I cannot do this alone. My allies have fallen. My strength is dwindling. The malignant are relentless and without mercy. I need help. I need you. Zatím nám nic neukázali. And there we have it. The first season of Diablo 4 coming out on July 20th. Nějaká nákaza. The season of the Malignant. Lots to talk about there. So we're actually going to jump into it. No, I'm just kidding. But obviously, a lot of people want to know what's going on. We even teased it on social media yesterday where something was corrupting Sanctuary. Okay. I guess Tim, Joe, So season 1, the season of the Malignant. So our very, very first season in the game is going to basically take place after the events of Diablo 4. So after the redacted and the redacted have happened and the player has finished redacting the redacted, once all that's out of the way, that's when things are really going to kick off in the world of Sanctuary, kind of step off from that point. There's a new threat that's basically emerged in Sanctuary. There's this malignance, there's this corruption that's begun to spread throughout the hearts of the creatures throughout the world. And that's everything from beasts to humans, to demons themselves. Všechny bytosti, démony, bestie, po konci příběhu postihne nějaká nákaza. Inside people. And it's basically kind of it's changing them, right? It's turning them into these bloodthirsty fiends. Effectively, they're going out trying to destroy everything. And it's threatening Sanctuary at a very, very, very high level. The player's going to come across a new character that they're going to introduce to over the course of the season. Cormund, who we actually saw in the trailer there. Cormund is there he is. Cormund is an ex member of the Cathedral of Light. He used to be a priest of the Cathedral of Light. And he's taken it upon himself to start trying to dive deeper into this new malignant threat that's risen over the course of these days following the events of Diablo IV's main campaign. But he's finding himself maybe a little out of his depth
you say, Tim? Like, what do you think about Cormand? Yeah, he's trying to fix the problem on his own, and then I think when he's not 100% successful, he comes to the player and says, "Hey, you were really helpful in the past. Could I get a hand from you?" So takže tenhle ten týpek se snaží zastavit nějakou tu nákazu. I think that Pak jsem to nepovede, tak přijde za náma. In the room is on fire. I can fix it. You know, we can find a way to solve this, right? But he's a great new character that the player get introduced over the course of the season. But that's really just where things kick off. You know, and players will start the season of Malignant actually in Kyovashad, and they're going to gain access to like the beginning of the story of the season pretty much right away. You know, so you're able to start off right at level 1, like jumping out of the gate and be able to start like following the thread of this new season storyline. Můžeme hnedka od prvního levelu to začít dělat v Kyovashadu hnedka. Takže to bude dostupný hnedka od začátku, jak začneme hrát. Yeah. Well, then I know people are really curious about what happens to my current character, how do I think about that transition? But we'll get to that after we get through the season details. Yeah, that's absolutely right. So that's the kind of like the high level, like what's happening in the world of Sanctuary. Theme, right? That's the theme, we have a seasonal theme with a seasonal story, but like what about the mechanic? On top of the theme, there's usually the seasonal mechanics. So what's the mechanics that we're looking at? We're trying to add more stuff to seasons that appeal to everything that a player does in Diablo 4. So we are adding story, the elements of what you're going to find out about what is actually happening to Sanctuary, but then we want things that are new challenges for the player, things that you can fight that maybe you haven't fought before, as well as new powers, things that you can build your character in a different way, a different direction than maybe you did in any previous Kromě příběhu přidají i mechaniky, které nás posílí. So hitting all of those notes, we're starting with a mechanic around the threat. So what is the threat? The Malignant. We've been talking about it a lot. Where does the Malignant actually show up? That actually shows up throughout the entire game. When you're playing in the world of Sanctuary, anytime you encounter any elite monster, there's a chance that it will spawn as a malignant version of that monster. So that malignant version jakákoliv is going to elitka have these má growths on šanci it and ve some světě, additional power. že se spawnuje jako tady ta malignant, korapnutá elitka. A může z ní spadnout srdce. By using a cage of binding, it now starts a ritual where it's pulling all the malignants in and a new, even more powerful version of that elite is spawned. Why would you want this? How does this help you? Well, když if you can manage to beat that even more powerful version where you see these other minions are now helping it, tak se spawne ještě silnější elitka. Now it drops the caged heart. A pomáhají tomu i ty miniony okolo. Into this cage. A dostaneme caged heart, uvězněný srdce. Kind of like a gem. It's like a gem in the sense that you can socket it into gear. It is a je to gem, který si můžeme socketnout do předmětu. It has an enormous amount of power. A má to strašnou sílu. A legendary item, the kind of power that's in there. Je to něco jak legendární síla nová. Obrovský úspěšný game, jakoby dobrý. You can socket them into your jewelry, and that gives you these kind of stupid new broken builds that are Prej to zpřístupní úplně nový buildy a všechno, hoši. Extrémně silný. Yeah, so this is really cool, right? So one of the things we really want to do with each season, to Tim's point, is we want to make sure that we're providing new ways for players to engage with Diablo 4, new problems for them to solve, new ways for them to customize their characters and kind of do new cool stuff. Right. And that's what Malignant Hearts and the powers associated with Malignant Hearts really allow us to do. So one of these things, so yes, you can take a malignant heart that you've managed to collect from one of the consumed that you managed to kill, one of these super malignant creatures that you've killed this way, and you can socket them into your gear. We have 32 new, I'm not going to say like over 30, we have 32 new malignant powers. You know, it's 32. So we have 32 new malignant powers are going out this way. These are our new legendary power-like abilities. Jsou to jakoby nový legendární síly, je jich 32. A můžeš se dát do předmětu. So these like konkrétně asi do šperku. Like this. That you'd be able to kind of like interact with over the course of time. But each of the malignant hearts you're collecting are actually like a category. They're associated with a color. So if like, brutal hearts, for example, have a blue color to them. And they'll only go in infested sockets you'll find on rings and jewelry during the season of the malignant. Najdeš to jenom na šperkách a musí mít speciální sokety předměty. Nejde vyrobit, musíš ho najít, ten šperk s tím soketem. A jenom do těch soketů to jde. A ještě to má specifický barvy
ty sokety, takže když máš třeba brutální sílu nějakého toho srdce, tak to dodáte jenom třeba do modrého soketu, že ta legendární síla korpnutá je jenom jakoby modrá, že jo, takže to dáš jenom do modrého soketu. Takže budeš muset hledat šperk, který má tenhle ten typ soketu a ještě tu barvu. 4 typy, jo. So the last malignant heart type is called like basically a raffle. It's like extremely powerful malignant heart type. They're very, very rare to find. They will fit in any colored socket. Nejde to tradovat. And you kind of want a combination of all of these. So even though the vidíte, tady má hnědý a dává to do hnědýho soketu, jo. A jde to jenom na šperky. So it's fun, like like really want to be able to experiment with again creating these different problems for players to solve, different ways for players to engage with things, and really change up that experience by virtue of adding these new powers. They can unlock different builds potentially for classes. To Tim's point, and just basically be like a really fun, exciting new way for players to kind of inject new power into the experience. But you're looking for the. So can the jeweler, when the jeweler add a socket to, you know, a piece of jewelry, are they able to add colored sockets, or are those only so you can't choose the color, but anytime a ring would roll with a socket when the Season of Malignance starts, it's always going to have a color associated with it. There's not like, you couldn't get like just a regular jewel socket. But even a jeweler created one? Like if I have a ring with no socket, when I do the jeweler, it'll be colored? It'll always be colored. OK, tak změna. Všechny šperky budou mít nějak zabarvený ty sokety, jo? Ty si aj budeš moct vyrobit tu díru do toho prstenu a automaticky to bude mít soket, ale neurčíš si tu barvu. Takže jakoby nebudeš moc určit, že chceš třeba modrý soket, abys do něj dal modrý srdce, ale prostě ti tam třeba skočí hnědej, tak máš smůlu, musíš najít hnědý srdce. So yeah, fun new stuff to look forward to, and that's just, I mean, that's. A stejným způsobem, když to najdeš na zemi, tak to může být modrý, hnědý, blá, blá, budou asi 4 kategorie. There's a chance for, as Tim pointed out, like there's a chance for all kinds of elites out there in the world to be malignant in nature, which makes them a little bit more powerful. But then when you kill them, you go and you actually use the Cage of Binding to capture their heart. Then you fight that super consume, the consume version. It's like that's gonna be like buffing nearby monsters. It spawns a bigger like combat, and that's. Ale nebude to sranda, říkaj. There's more to look forward to, and those get tougher and tougher. Musíš zabít tu elitku. Want to fight higher and higher level. Zabít ji znova, když se spawne silnější, a pak uvězní to její srdce pomocí toho mechanismu. You can get stronger versions of the hearts as you get further into the game. A čím jdeš dál, tím jsou ty srdce silnější. Like the old, like the crappy hearts that I got earlier. Are those useless? You can actually break those down at the crafter as well to get a crafting material out of them. Klasicky bude to jakoby, čím na začátku hry budeš mít horší srdce a čím jdeš výš, tak tím budeš ti padat jakoby lepší a lepší. A ty starší můžeš rozvíjet a vyrábět z nich potom ty lepší asi. That's also the name of my colonoscopy. Okay, there we go. And it's a serious thing when you're over 50. You should know that. That's a good point. So if you have a malignant tunnel, you should get yourself checked out. So in the world of Sanctuary, when we say malignant tunnel, we mean, hey, I'm a player and I actually want to get more of these hearts, but it's just a random chance on elites out in the world. Where can I intentionally find more of them? There are these malignant tunnels. So there are actually places across the world where the malignance is manifesting in these new dungeons. So budou nový dungeony ve světě, nazvaný prostě jako korapnutý tunely, ve kterých bude spousta těch jakoby korapnutých elitek a tam budeš moct farmit ty srdce. How do I make that even more likely? That's when you take your crafted invoker, you go all the way to the end of a malignant tunnel, and you can use it on a malignant outgrowth. When you use it on that outgrowth, it now spawns that specific type of malignant that's going to have the dokonce bude farmit i specifický srdce. You kill that and you're going to get. Že na konci těch dungeonů budou vždycky nějaký předurčený bossové, ze kterých budeš moct jakoby to srdce vytáhnout. Actually, I have like, if go to the C video, it will be able to show you the going into an evoker event where you can go in and sort of, which I've heard called the turkey baster from hell, basically, is what an evoker looks like. It does kind of, yes. That wasn't the like art direction on it, but yeah, that's where we ended up. So yeah, at the end of these malignant tunnels, you're going to find that there are these masses. Ty si budeš moct jakoby na konci takhle vybrat, který jakoby třeba to srdce asi chceš, za odměnu za to, že zakončil ten quest a budeš se ho moc jakoby cagenout a vzít ho do inventáře. Really target farm, as Tim's pointed out, like certain kinds of malignant hearts as the player is progressing through the experience. Yeah. So when we show, like we were just showing it,
Technical Yeah, show the one issues. you were just showing, because that was Okay. the Invoker event. So basically, there's a growth. You get to the end of the tunnel. There's a. You're able to basically, essentially, you're requesting a monster of a particular color. Yes, you're saying like, I want a blue heart, a chance to get a blue heart by trying to defeat the blue monster. Yes. That's right. And some of these are like particularly later on. Takže na konci dungeonu prostě bude takový jakoby spawner. To tady vidíme, on si může vybrat, jestli chce spawnout modrý monstrum nebo šedý. A on si to vybere. So basically, the user invoker on. A ty si tím jakoby zvolíš, jaký chceš ten typ toho srdce. Takže on si teďka zvolí ten brutální, tohle se změní do brutálu a vyleze z toho monstrum, ze kterého spadne brutál srdce. Jo? So does this one go through the same mechanic where I have to kill it? A toho potom zabiješ. Zabiješ ho ještě jednou. A máš to. You're fighting the powerful version of it like immediately. That's what I was asking. Yeah, so you don't have to do the 1-2. That's right. So that's nice. So it's kind of a little like the sigil crafting, where you basically, I've got a bunch of stuff I'm not using right now. I can craft it down so that I can focus what malignant hearts I want. Because maybe my build, I know I want a brutal heart, but I haven't been running into any blue malignants out there in the world. So now I can go into a malignant tunnel, fight my way to the end, have an opportunity to use the invoker to create a blue malignant to go after its heart. Yeah. OK, tak ty si za ty starý srdce, který rozbiješ, budeš moc právě asi tady na konci vybírat, jakoby, kterou tu variantu chceš spawnout. To tě bude asi stát ty starý úlomky těch srdcí, který nepotřebuješ. And I know, like, obviously with the story and so forth, there are like a new boss and so forth associated with it. We're not redacted. Takže vždycky jenom takhle na konci toho dungeonu si budeš moci jakoby vykraftit prostě toho bosse navíc. Takže to budeš muset ještě jakoby rozbíjet ty starý srdce, který nepotřebuješ. A takhle si to jako nafarmíš to, co prostě potřebuješ. Unique legendaries and the uniques. Thanks for that. Those are not just in the seasonal realm, though, right? Are those things that are also showing up in the eternal? That's right. Those will also show up in the eternal realm. So yeah, if you're a player who's like really trying to continue to progress your character in the eternal realm, there's now a few new items for you to go try to hunt for and use to kind of augment and change your build. This is the moment where I can do the producer thing. Yeah. So you probably saw before on the screen when we looked at the cinematic, it was awesome, and we said July 20th. Oh my God, there it is, the day it's coming out. We are actually putting out the patch a little bit earlier. So just for awareness, so everyone knows, you're going to see your game patching on July 18th. That OK, už 18. bude tenhle patch. Předsezónní. Ale zapne se až 20. jo? Ale 18. už to bude ve hře. A 18. už bude všechno v Eternal Realmu, co se jakoby týká těch změn, které se projeví do Eternalu. Ale ne ty sezónní mechaniky, jo, logicky. Ale třeba nový uniky, nový legendárky tam budou. Balance change od 18. bude všechno v Eternalu už. Od 20. začne nová sezóna a tam teprve budou tyhle ty srdce. Like going back to managing expectations, I think one of the things we've been trying to be really clear about with seasons is that it is not a continuation of the main campaign storyline. Like we've been trying to use phrases like it's a new quest line. Je to nová questline, není to pokračování hlavního příběhu. The malignant is a big, is obviously the journey you're on, but it's not about the Inarius Lilith journey. It's not extending. Není to vůbec o Inariusovi Lilith, vůbec se jich to netýká. Inside the open world. Yeah, it just takes place after the events of Diablo IV. But you're absolutely right. This is a new self-contained story within the season of the Malignant, which is great because it just gives us it affords us a lot of opportunities to tell an exciting story and to create like these new big features. So as I'm playing through that now, it would be amazing if there was some way to sort of track my accomplishments through the season. To nikdy nepotvrdili, že to je přehazovat. Řekli, že s expanzema se to bude dostávat do hry, a ne všechno, jenom to, co se bude líbit. I don't know if I could tee that up any higher for you. We went from golf to T-ball really fast, no, absolutely. So this is obviously with season 1 where we're going to bring out the season journey feature, which I know we've talked a little bit about on stream before, but I guess it's worth maybe calling out and maybe a little bit more clarity. Hey, look, it's this, but without redacted all over it now. That's right. Okay. Yeah. So this is no top secret. Yeah. So this is the battle pass. Battle pass ukazují as part of season 1, and then seasonal journey. You'll see the season journey. V každý sezóně budou tyhle questy, o tom máme video. Season journey is separated into 7 chapters. Má 7 kapitol. And like these major chapters, and each of those chapters has a number of objectives. Každá má několik objektivů. Each of them in order to allow you to progress that chapter. Musíme splnit několik z nich, ne všechny. We have to do a subset of them in order to advance to the next chapter. Vidíte, že musíme splnit asi I think it's really cool. So 7 objective z 9. You're going to be earning
favor drops can be used A budeme to získávat battle favor pass, dropy. we'll talk about a little bit more in a minute. But you're also jsou in tyhle the ty chapter completion měny. bonus, you're getting big drops of that favor. A which velké you can use, like an experience point value for odměny, your velké battle pass. truhly. But you're also going to be getting some like item rewards, and importantly, you're going to be unlocking new legendary A nové legendární aspekty ones you can't sezónní. normally get through the Codex of Power, through like Wow. dungeon completion, and also many of our new legendary Jenom aspects sezónní we're adding in the aspekty. season. If you're playing in the seasonal realm, you can collect that for your Codex of Power by going to the season journey. Do Codex So of it's a great Power, way for you to introduce yourself který to nebudou these sehnat new jinde. things as you're kind of playing through. Yeah, I love this. Like one of the things that's hard about for people who know Diablo 3 and its sort of journey. Hold on, wait. Do you love this? I love this. Oh, that actually feels really good to hear. I love this. The notion around like I like the fact that the subset aspect of it, because I know there are certain things. I'll pick a stupid example. It's like maybe I hate sellers for some reason. I'm a seller hater, and so I never want to complete a seller. Then the fact that I can advance chapter 1 to go to chapter 2 without ever doing what lurks below, I think that's great, because that's. Říkají, že nemusíme dokončit všechno. Když nemáme rádi sklepy, tak stačí, když splníme 7 z 9, jo? Že třeba nemusíme všechny ty challenge vybírat jakoby nutně. Kdo chce ty aspekty, nemusí Battle Pass? Ne, nemusí. To s tím nesouvisí. Battle Pass s tím vůbec nesouvisí. Battle Pass se jakoby odemyká za ty favory z toho seasonal journey, ale seasonal journey můžeš dělat bez Battle Passu, to není žádný pay to win. But we don't want to make that like a requirement that you must go do this content in order to progress your season journey. We want to give players the option to do this if they choose. One thing I do want to call out here as well with the season journey, and I think you're going to call it out in some other places, is that it can be confusing to players initially that you go to this Battle Pass screen, you click on the season journey button. Do I have to buy the Battle Pass to get this? No. Vidíš, tady to říkají. Battle Pass vůbec nepotřebuješ. Nepřinesou se do základní hry, to je jenom sezónní. Nevím, jestli budou v základní hře v Eternalu, podle mě ne. In the seasonal realm, yes. Ryan has always reminded me in the seasonal realm, this stuff exists. There is no season journey if you're not in the season. That's very important. It only exists there. There's no battle pass if you're not in the season. Right. Yeah, that's absolutely correct. So yeah, that's essentially the way the season journey works. Those final objectives, those final chapters are really tough to complete. You can get some like special like cosmetics, like special like title and things at towards the end of that path. So we're excited to see players like engage with it and for us to continue to support. Battle Pass jenom na skiny. And so we saw that the season journey grants you a lot of favor to go towards your battle pass, but you also earn favor just out in the world killing stuff. And that's right. Tady budeme získávat ten favor i za zabíjení monster. Za whispery, za dungeony. Takže nebudeme ten favor dostávat jenom za ten season journey, ale i za další aktivity. If you have never played the campaign yet, like you're about to buy the game for the first time with the season. Jediný, co v tom Battle Passu je, jsou jakoby tyhle freakový blessingy, který potřebuješ na odevykání tohohle. Ale ty nemusíš kupovat ten Battle Pass, to je free, to je zdarma. A to vylevlíš právě těma favorama, který jsou za ten season journey, anebo za zabíjení monster, dodělání dungeonů a tak dále. You will be earning favor as you're killing monsters and doing things during the campaign. Teď to říkají, jo? Budeš dostávat favor, ten se ti tady bude načítat a jak se ti načte, tak dostaneš tu další úroveň. A ty, co jsou free, tak máš automaticky zdarma. And that's probably one of the big things to be clear about. I know we're going to talk about the transition later, but in terms of getting access to the mechanic, the idea of talking to Corman, capturing malignant hearts, having rings with colored socket or jewelry with colored sockets, that stuff all takes place post-campaign. That's correct. And so if you haven't beat the campaign yet, you're not going to run into these seasonal mechanics. Musíš dokončit kampaň. Říkají, jo? Musíš ji dokončit, že buď to ji skipneš, nebo když začneš hrát to první sezóny, tak ji musíš dokončit. Nejde to jakoby hrát bez toho. So I would say, like, one of the things you can do to get ready for the season is to make sure you finish your campaign playthrough. Diablo 4, jump in, you can choose to skip campaign. Jo, říkají, že ideální je si to teďka dokončit tu kampaň a v sezóně skipnout a od prvního levelu už to můžeš dělat. On one character on your account for every season moving forward, for any character you create moving forward, i teďka v presezóně, máte to už potom automaticky skip do sezóny. Not always give a shot. Když budete chtít. Is that the only thing that we can be doing to prepare for season one? We should get to the battle pass. So sezóna není na koupení, sezóna je zdarma. Because you're playing the game. Battle Pass se kupuje. And the favor is really flowing because I'm completing the season journey objectives. And so that favor is feeding into your progress on the battle pass.
whether you've chosen to just have the free battle pass or whether you've chosen to upgrade it to a premium battle pass, correct? That's absolutely correct. So can we go back to the screen, because I think it's one of the things... What we highlight here... Vypadl jim zvuk. Part of the thing is kind of, we use the term... Už. Ne. Why would I want to complete the battle pass? One of the reasons you would want to complete the battle pass is you could look like this. Yeah. And by completing the battle pass in terms of the mount armor, the armor that the characters are wearing. And so, did you want to talk a little bit about... Yeah. Pravděpodobně 18. no, to teku, ale 20. vychází sezóna. A lot of items in the battle pass. There are these really exciting like armors to chase for the characters. There are like fun new emotes to go chase for. Budou tam nový emoty, budou tam nový armory v battle passu. Like what we're showing off here, like the Arson's tunic. We have some things. Bude to použít pro všechny klasy ty skiny, takže když si koupíš ten battle pass a odemčeš si ty skiny, tak většina z nich bude použít na všechny klasy. Takže si odemčeš nějakou novou helmu a vidíte, jde to na Barbara, Druida, Necromancera, Rogunu i Sorcererku. Takže můžeš to nosit na všech, což je skvělý. Tyhle ty skiny budou jako na jednu stranu fajn. Že to není na jednu postavu. It's one of the things that, like, if you notice either the role-playing armor, or the artisan tunic, or the helmet, is that one of the big things about the battle pass is that unlike the shop, the battle pass, all of the cosmetics are class agnostic. So we have a preview for all 5 classes, so you can see what it looks like on a barbarian, what it looks like on a druid, what it looks like on a necromancer, and those sorts of things. And that's one of the nice things about the battle pass is everything you're earning on the battle pass, class agnostic. Yeah, for those transmogs. The exception is the transmog weapons. There are transmog weapons on there that are class specific just because. Jo, některé zbraně říkají, že nepůjdou na všechny klasy. Jo. Když máš Díku, tak ji logicky nemůžeš nosit na druidovi. Takže skin na Díku nebude pro všechny, ale na ty, který mají tu klasu. If you pay to upgrade it to the premium battle pass, what you're gaining access to are a bunch of additional cosmetic things. Yeah. So the only thing you're getting access to by paying is that additional cosmetic unlock. So there's really, really cool stuff, some on the early end and then especially on the tail end of it, that's what you're buying into. But the free version... Keep going, I'm getting ready to transition. Okay, the free version I know where I want to go still has some very cool unlocks. And anything related říkají, že to nejde, pay to win, že za peníze jdou odemčít jenom ty skiny, ale všechny ty ostatní části toho battle passu, třeba ty favory pro ty blessingy, si musíš vylevlit tím favorem. Takže vlastně nemůžeš jakoby skipnout si ten favor, aby si jakoby měl rychle třeba ten boost do XPček. As you called out, like they're on the free track of the battle pass. You need to be, you have a character of a certain level in order to be able to actually use them. So they're kind of like, they're rate limited that way. We'll take those and you'll be able to use those and apply them to the seasonal blessings. Jo, třeba tohle, jo. To jsou ty Smoldering Ashes, to je třeba za 20. level toho Battle Passu. Ale ty se tam musíš dostat pomocí vlastně toho... Ty se tam musíš dostat pomocí toho favoru, takže si to nemůžeš odemčít za many prvně, jakoby. A když máš určitý počet těch Ashes, tak je můžeš investovat do těchto těch urn, který ti dají nějaký bonus. Třeba tato ti dá boost do XPček získaných z monster, jo, tady máš prostě třeba víc materiálů, tady v tím prostředním a tak dále, tak dále. Takže ty si budeš moct v tom Battle Passu i jakoby v těch zdarma verzích toho Battle Passu, nemusíš ho mít koupenej, odemykat tyhle ty Smoldering Ashes, který ti buffujou tyhle ty věci. Boost their characters up a little bit more quickly as they kind of get deeper and deeper into progression to the season, and give them a few different advantages to play with while they're playing through. So if I were to max out with my Smoldering Ashes, they're like Earn a Prolonging is where I want to invest my Smoldering Ashes. I can basically take my 30-minute elixir and make it almost a 50-minute elixir, so getting that 5% XP boost. Tohle je hustý, tady je, že ti to prodlouží délku tvých elixírů. A můžeš si to ze 30 minut prej vytáhnout třeba na 50. Tohle je hodně hustý. Tohle. And these are available to everyone because who's in the seasonal realm because a tady je třeba vylepší svoji šanci na získání těch srdcí, těch malignant srdcí. They're also limited based on level of the player, so that even if someone were to use tier skips, even though they might get to the tier that says free Smoldering Ashes, it doesn't actually unlock until you get to the level. Jo, teď to říkají. I když si koupíš tier skipy a odemčeš si za peníze celý Battle Pass až na 100, tak ty Smoldering Ashes budeš mít zamčený, dokud se nevylevlíš pomocí těch favorů. Takže to nejde jakoby zaplatit, abys to měl dřív než ostatní. Jo, lidi, nejde to. Okay, so není to pay to win. Kind of do my little summary thing. So basically, what we said, so we have a seasonal theme of the Malignant, which has the mechanic of capturing malignant hearts and putting it into jewelry. We use that to complete our season's journey. Our season's journey is rewarding us favor.
our favor with then putting into the battle pass to get really cool cosmetics and transmogs, but also based on our level and our tier in the battle pass, we'll get Smoldering Ashes. We can use those Smoldering Ashes to apply a Season's Blessing, which allows us to use those urns and get sort of perks for during just this season that we've unlocked. That's correct. So the free person's experience, if you never want to pay a cent, you are still getting a lot of power out of the season journey and the free aspect, the free unlocks on the battle pass. So this is kind of an increase in power for everybody. And then if you want to spend money, just reinforcing that, that's unlocking more cosmetics. Teď to furt opakujou, že to prostě nejde koupit za prachy. Že prostě ty věci, co ti posilujou, tak jsou zadarmo. They are transmogs. They are not actual items. It's just a transmog you can place to nemá cenu překládat, jo? Oni melou furt dokola to samé. They don't actually cause things to light on fire. Yeah, it's just reinforcing what we had talked about before, like even before launch and so forth, is that the battle pass. Mandariane, zatím to není potvrzený, pravděpodobně se sezónní mechaniky nepřesunou, ale vždycky, když přijde nějaká expanze, třeba jednou za půl roku, za rok, nevím, jak často budou, tak některé z těch sezónních mechanik se pravděpodobně přenesou. Zatím řekli, že se to přenášet nebude po konci těch jednotlivých sezon, ale pravděpodobně je to možné, protože hráči budou určitě nadávat, že se to nepřesouvá, budou nadávat, že se nerozšiřuje Eternal Realm, takže já bych se nedivil, kdyby to do budoucna začali převádět. One is like there's a need. So there's a question. I guess we should talk about renown. Like one of the big things that we hear the most about is, hey, I spent a lot of time, and I know I did too. I completed all my renown objectives. I've got full everything, and now I hear, oh, I have to reroll my character in season. Do I have to go find all the altars of Lilith? Do I have to go all clear the fog of war again? Yeah, so I know we've talked about this in stream before, but it definitely bears repeating. So like when season 1 goes live, players are going to be able to go basically carry over like all of the fog of war that they've cleared. So everything. Teďka mluví o tom, že když začneme novou sezónu, tak se nám přenese mapa, Altars of Lilith a portály v hlavních městech. Takže budeme mít splněnou celou odkrytou mapu, když si ji splníme teď, budeme mít tohleto, jo, budeme mít tohle odkrytý, budeme mít splněný Altars of Lilith, dostaneme jak ten renown, tak ty bonusy do těch statů a dostaneme z každého regionu jeden ten waypoint, takže budeme mít na začátku už nějakých těch 620 pointů nebo kolik, takže si budeme moct odepřít tyhle ty první dva jakoby body hnedka ze startu, když zapneme tu hru a skipneme kampaň. Úplně, jo, prostě budeme hnedka moc začínat s těma bodama navíc. So you're going to have that, and you're also going to have 5 skill pointů a 5 potionů. That you've got from your so the same thing here. So I will have 12 will be appearing on my map immediately, and I will have 120 renown in the bank with my other 100. So I'll have 270 renown already earned, waiting for me to claim when I fire up the season. That's absolutely correct. So these are the advantages you get to start with, and like if you look at like all of the renown you can collect from from discovering all of the areas and from getting all of your altars of Lilith, it's going to get you in each of the zones. Basically, through the first 2 tiers, a little with a way through the 3rd tier for each of the zones for renown. So you get to start with, like, if you start at level 1 on day 1 of the new season with a brand new character, you'll start, and you've done all of this work with your previous characters and previous playthroughs. You'll have 5 skill points to play with, and then 5 extra potion charges. No, teď to říkají, že prostě budeš mít těch 5 skill pointů a 5 potionů. Já jsem to nějak počítal, že to vychází jak 600 něco. Že ti stačí jako 300 a budeš mít ještě tohle, takže si splníš jako waypointy, 4 dungy a máš 900. Hey, I'm excited about the season. I want to prepare for it. I've got, what is it? It's the 6th today? Today's the 6th, yes. So I have 14 days. 14 days. I days. have 2 weeks. What should I be doing in these next 2 weeks? And so one was I better get the campaign done because I really want to complete the campaign, fight the malignant. But now, like, if you had places to go to, like, dig deep on clearing the fog and dig deep on finding the altars, because those are going to carry into this season. Yeah, all of that stuff will carry over with you. Okay, so then Tim, how do I think about? I've got 5, 6 alts, you know, my characters right now in the Eternal Realm. We're talking about carrying over progress based on your. How do I ensure that the progress, like the most progress character, it actually impacts my seasonal character? Like, yeah, Tim, tell us. It's a great question. For various technical implementation reasons, we do actually need you to log in on existing characters to kind of self-migrate some of your data with this. So this is something that we implemented based on player feedback that we got. So we put it in as quickly as we could. It is in for Season 1, but what we need you to do, once Season 1 comes out, actually once the patch comes out, you don't even have to wait until July 20th. You can do this on July 18th, which is when the patch goes live. You should log in
with characters that have the most progress. If you have a single character you played, or if you have one character that, hey, on this one character I unlocked all the altars and cleared all the fog of war, awesome. You just have to log in with that person. When you log in with that character, all of that progress is going to be propagated across your entire account. Okay. It'll be saved as, hey, this is just unlocked for your whole account now. At that point, any character you log on, either one of your existing alts or any new character you make in seasons will now have all of that progress. Takže od toho 18. lidi musíme se přihlásit po tom peči na nějakou naší postavu, která má nejvíc udělanýho toho renownu. A jakmile se na ní logneme, tak se nám tady z této postavy přenese právě to splněný, to odkrytí té mapy a ty altars of Lily a všechno. Takže je důležité, abyste si od toho 18. první lognuli na nějakou tu vaši postavu, která je jako nejvíc zaprogresovaná. A potom od toho ta hra už bude vědět, že chcete jakoby tenhle ten progres v tom renownu, to odkrývání mapy a tyhle těch věcí přesouvat do toho seasonu, do té seasony, do té sezóny. That yes, log into your characters before. Je to divný, jo. Even if you log in, like if you jump into the season later on, you can log into those characters with the most amount of progress. Well, that's the two things we should. Můžete i potom jako v sezóně to udělat jako zpětně, že prostě vezme tu postavu, která má nejvíc toho renownu v tom vašem jako presezóně, v tom Eternalu a od toho to jakoby odemče ten renown v té sezóně. Je to nějak jako divně implementovaný kvůli nějakým technickým problémům, co měli, jo. Hodně weird, ale anytime you ever log in on a character, it will just check like, hey, does this character have any progress that's not already credited on your account? Cool, I'm now crediting it to your account. Right. And that's for the seasonal. So if I think about the Eternal Realm, like for example, my Necromancer has everything. I've got the full bar on renown on all 5. Not humble bragging. That's a point of fact. Humble bragging. Not humble bragging. Absolutely. So for the next 5 minutes, we're going to talk about this. So let's talk about how good my Necromancer is. No, but all I'm saying is I have a Sorc that has not had the same level of progress in the world. So after the 18th, when I log in my Necro and all that progress gets put to my account, when I go to log in my Sorc next, even on the Eternal Realm, my Sorc will now have all the progress that my Necro has. Correct. Absolutely. Jakmile se prostě lognete jednou s tou postavou, co má nejvíc toho renownu, tak všechny vaše alty, jak na Eternalu, tak na sezóně, budou mít převedený ten renown. Že budete mít splněný ty altars, budete mít odkrytou tu mapu, budete mít jeden ten portál v každém regionu, jo? Těch 5 portálů. Výhody pro Ultimate Edition žádný nejsou, Jirko. Fracture Peaks character, and just by doing that, all of that credit will now be transferred to my Scosglen character. When I log into my Scosglen character, all of that credit will be applied to my Fracture Peaks characters. At that point, all of the credit of the progress I've made on either of those characters has been propagated to the entirety of my account. Right. So it becomes an and. It's not just like it's and. It's not like the one account that has the most stuff, and then I want to log into that one. No, you want to log into every account that might have like. OK, tak tady říkají, že když máš na jedné postavě udělaný renown odkrytou mapu třeba ve Fractured Peaks a v druhé postavě třeba ve Scosglenu, tak si máš lognout obě dvě a že si to vezme ten renown z obou dvou těch postav, že to nemusíš dát jen tu jednu postavu, jakoby, jak to říkali na začátku, ale že klidně můžeš mít jakoby na jedné mapě odkrytou půlku mapy, na druhé třeba šel na tu druhou, protože jsi to chtěl objevit a pak tě přestal bavit, tak si máš lognout obě dvě ty postavy od toho 18. a ono si to potom přenese ten renown systém do toho účtu a už všechny ty ostatní postavy to budou mít splněný. Transition of state from the Eternal Realm to Seasonal Realm as part of this. And so hearing the player feedback as we talked about seasons and hearing the response that we got about what I have to find all the altars again, what I have to clear the map again, and wanting to make sure that we were listening to the players. Yeah. We put in a system that allowed us to do that, but is not the most smoothest, most sophisticated because we were doing it under very tight time constraints as quickly as possible. Hey, did you want it done? Did you want it done? The answer is yes. I'm just saying, like that wasn't the design from the start was not to do this. Right. Log in a character on the 18th and make it pass. Yeah, that's what we had to do to make it happen for season 1. And this was based off of obviously player feedback that we had gotten since launch. So this is us implementing it quickly to address the feedback that you guys have been giving. No, prej to chcou jakoby, chtěli to prej rychle dostat do hry, to skipování toho renownu, že to jako není úplně ideálně technicky vyřešený, ale prostě chtěli to tam rychle dostat. Nightmare Dungeon teleport, exactly. Like miracles can happen and very quickly. So a lot of these actually end up with us going to an engineer and asking how long it would take to do it, and the first answer is to do it right. First answer is they cry. Yeah. And then there's like, okay, well, what about to make it work right now? And always, if you told me you wanted to do this
X months ago, I could have done it way easier because we implemented it completely differently. Říkají, že kdyby to věděli dopředu, že to lidi budou chtít, tak by to implementovali dřív, což mi přijde jako hloupý, protože to snad měli vědět dopředu. Ale prej to jakoby teďka rychle vyřešili tímhletím, že prostě se musíš lognout na ty staré postavy, aby se to přineslo. Jo. Podle mě to nebude fungovat. Pro někoho. To bude mít určitě. Live game, we know we are looking at trying to make improvements based on the feedback that we're getting from players. We're playing the game ourselves, so we're kind of seeing how everything is. Tady tu hru hrajou sami, snaží se nás poslouchat, tak dělají tyhle ty změny pro nás. We want to make sure that we are making the right changes as quickly as we can for the community. Some of those things are a lot harder than others. But like all the feedback, like Adam, you called out some things really early on at the program. Like we're hearing feedback about this and this, and like inventory space. We talked about gems last time and things we want to do there. We're trying to move very quickly in a lot of these things. Some of them are a lot more challenging technically to do than others. But we are rapidly moving on as many changes as we can. Říkají, že třeba ty gemy, ten inventář a tohle, je to jakoby těžký na to implementování do té hry, že nás jako slyšejí, že na tom dělají, ale že to prostě nejde tak rychle. We're players too. We also want the same things. Že to chcou prej taky, že tu hru hrajou. Know that we're working hard. We care deeply. We love our engineers and our designers and our producers and the staff's been helping with like all like the hotfix and everything else. We are trying to make sure that we are delivering a really, really high quality experience to players on a regular basis. So just stick with us. Keep giving us that feedback. We're going to keep making adjustments as we go between seasons and other updates. I can attest that whenever Joe would like to make a change based on feedback he's seen from reading it wherever he reads it, the first version is always, can we do this immediately? That is always the first request. Never like, hey, let's get this in eventually. When it makes sense and when it's comfortable. No, it's always, could we do this right now? Is it possible for us to do this right now? So I want to move the Overton window where I just expect everything to be done in 6 seconds. But this is the thing about like about doing it safely. Like I think one of the sort of the junior mistakes some people can make is this idea of like time is only what it takes to implement, and it's not. It's time is also what it takes to test and. Teď to prostě omílají dokola, jo. Furt mluví o tom, že to není tak jednoduchý a že nechcou uspěchat ty updaty, bla bla. When you look at we have a follow the sun QA organization around the world, and that's what allows us to do, I don't know, we're what to 15, 16 hotfixes or more now. Yeah. And our big client patches. Plácají se po ramenech, že udělali 16 updateů, we have some heroic engineers who can turn stuff around very quickly, but we also have some heroic QA teams around the world who are helping us make sure that when we make these changes, we're doing it in a safe way. So, but I appreciate your patience on that. And so this is exciting. Season 1, season of the Malignant. Yes. It's finally here. Yes. I'm waiting to reveal this for a long time. In 2 weeks, and again, like Tim had mentioned, it's not technically here for you all, but soon. As Tim had mentioned, we will have a patch on the 18th for Diablo 4 that will contain all the changes that will be coming in with Season 1. Yep. If Tiffany Watt were here, who was on our campfire chat before, she categorized our 103 patch as chonky. Right. I will categorize in Tiffany Watt's words as super chonky for Season 1. It actually is our largest, or chonkster, as Tim called it. I think we were chonkers. So we're going to pull up the Wikipedia entry and actually go through it, the history of chonkers. But yeah, it is very big. So we will have hodně updateů, hodně změn, že to bude obrovský update, no, na tu sezónu 1. For Season 1 by, completing the campaign, for sure. The campaign, and making sure, clear fog of war, discover the map, and of course, a teď říkají, že prostě si máte zatím dokončit kampaň, odkryt celou mapu, Diablo 4, dokončit Altars of Lilith. Also you have just more improvements that will be in that patch. What class our balance changes to bug fixes to you name it. I can go on. There's even some reward changes coming for some Nightmare and Helltide related activities as well, some endgame activities, because I've been hearing some feedback regarding like, hey, it would be great if we can get like maybe better rewards with some of these activities, and so I know some of those changes are coming in that actual update as well. But I know we want to do Q&A. We do. And this is a live stream, by the way. Yeah. So teďka budou ještě otázky od komunity. No, this is totally live. So we're actually going to be bringing in. We're actually going to kick off Rod because we're done with him. No, I'm just kidding. Rod is actually just going to go and annoy you from the side. I know. It's the worst. Rod's going to jump over here. We're actually going to bring back in Chris and Ryan from the Immortal team, who will be jumping in here. I think you're supposed to open that chair. I didn't do my job. I didn't do my job. Rod had one job and
failed to do it. I failed to open the chair. So we're going to bring these guys in. I know we have questions queued up from different people in Twitch chat. So if you guys have questions, teďka budou otázky, odpovědi od komunity. Přidali zpátky ty borce z Diablo Immortal, to jsou tady ti dva nalevo. Budou se číst jakoby z Twitche a z YouTube otázky, takže je můžete zkusit i napsat. A my se teďka přeložíme samozřejmě to, co tam budou říkat, na co se budou lidi ptát. Co čeština? Sarmata čeština do Diablo 4 nikdy nebude. Možná jenom nějaká fanouškovská, ale to now suddenly we're up to like 20 people, and this room can't hold this many people. So I apologize. They are angels, and they deal with me. But we do have some questions, and I will be kind of going back and forth in between. Jo, Jiří, máme velký Discord, můžeš se tam přidat. Oh, perfect. We do have some questions up here. Someone's also calling me, which is awful at this time. Teď vám poslal jsem odkaz, za chvilku vám přijde. Quick question: any updates around? This is for D4 specifically. Any updates around respecting characters? Yeah, so right now I think that there's a few different concerns we're hearing from the community. Takže restartování postav, nějaké změny. And then there is at various stages of the game. And then there is the actual experience of respecting a character, particularly when you're deeper into the Paragon system. Like that takes a lot of effort. So we have longer-term plans on the user experience side, like on the menu side. Things we want to do to improve the flow of allowing players to respect their characters. These are things we're actively investigating. We have designs for things we're looking to add into seasons in the future, but we don't have a date that we're committing to today for that. And in terms of the actual price of that, we're evaluating things on like the gold economy, and we're taking a look at like what players are doing on a regular basis. We're not making any fundamental structural changes today at this time, but we are, because we're satisfied with where things feel like in the 150. One thing we will be adding, though, is as part of seasons, there is now a new reward that you can collect as you're going through the season journey at the end of each season, called the Scroll of Amnesia. Okay. Once you collect a Scroll of Amnesia, you can use that one time to basically reset the entire character all in Takže one v go. sezónách budeme moct dostat speciální odměnu. Svitek zapomnění, který když slupnem, tak se nám prostě zapomenou paragony a skilly a budeme se moct dostartovat zadarmo. Zatím nebudou žádný změny ohledně toho, kolik to bude stát zlata. To zatím neplánujou, protože jsou s tím docela spokojení. Ale jako koukají se na to, možná to upraví. A do budoucna, do příště, budou upravovat to, jakým způsobem se to bude dát restartovat ty paragony, že tam třeba bude nějaký tlačítko, který třeba smaže všechno, nebo něco podobného, ale zatím to do té hry nepřijde, jo, teďka v tomhletom updateu, ani v tom 18. Takže teďka možná mrknou na nějaký to zlato, ale spíše nám přidají do té sezóny ten svitek zapomnění, což je velice skvělá zpráva, protože to bude připomínat Diablo 2, že jo, když jsme tam měli prostě ten elixír na zapomnění. Takže tohle to je skvělý. Tohle je skvělý. Essentially custom VO and everything associated with it. That's right. For Overpower máme, ano, Jiří. D4, I should be more prepared with these. That's usually that's a safe statement all the time. Is you should be more prepared. We have Rod judging me off screen right here, and I'm just like, it's awesome. Perfect. Little side story real quick. So we have a thing in design called design armor, where like as you're about to like talk about an idea with someone, you're like, this might be a really bad idea. Tohle je super. Svitek zapomnění je jako skvělá volba za mě. Lepší než restartovat toto za zlato. Klidně bych tam nechal jenom ten svitek a dal ho hodně radikní na drop. Klidně. Fig Lorna. Jak to bylo ve dvojkách? We don't want anyone to suggest that these are not good questions. Yeah, from Fig Lorna, will seasonal mechanics be added to the Eternal Realm after the season ends? I think that's something we didn't actually clarify fairly well. Fortify, Overpower, nebo něco takového. Jak funguje Fortify asi? Hey, this is awesome. Are we going to keep it around forever? Initially, no. Like initially, the version of the melee mechanics that you're seeing are not planned to show up in the Eternal Realm. However, we are reserving the right as developers that if we see something cool and we think, wow, this is just fantastic, this should just be part of the game, that we will just make it part of the game. So okay. Tohle je hodně důležitý. Some mechanics you might see in future seasons might be that way right away. We might be playing that, hey, this will show up in Eternal Realm right Takže away. teďka řekli. Others will evaluate them as we play them and then see if this is working really well, this is something that we want to integrate with the eternal version of the game. Takže teďka řekli lidi, že oficiálně nebudou převádět obsah sezon po konci sezóny do jakoby klasické hry, do základu, do Eternalu, ale vyhrazují si právo jako vývojáři, že když něco bude velice cool, to znamená, že když se to bude líbit nám, víte, jak dobrý feedback, tak to do té hry přidají. Takže
They're really cool. They're very exciting. We can't add something exciting like that every season if it's expected to all last. Nemůžou to prej přidat každou sezónu, nebude to pravidlo. What we would end up needing to do is all of those things would be extremely incremental in terms of what they offered to the players over the course of time. And it would make the game extraordinarily dense. Nechcou tu hru jakoby moc přeplnit, jo? Ale když to bude fakt skvělá mechanika, která se fakt zalíbí, tak ji tam přidají. But things like Malignant Hearts, we don't want to have something of that size in season 1, then add something of similar size in season 2, and then season 3 and season 4, because the game's going to get very extremely dense. Říkají, že jakoby, když máš teďka třeba ty korupnutý srdce, ty barevný gemy, tak když bude nějaká takhle velká mechanika, třeba v sezóně 1, v sezóně 2 i v sezóně 3 nějaká podobná, tak nestane se, že v každé té sezóně tu mechaniku přidají, protože nechcou, aby hráč, co přijde za rok do té hry, najednou musel řešit, co jsou to srce, co jsou to potom, nevím, doví co všechno možného v každé sezóně. Takže fakt jenom to, co fakt opravdu bude prej skvělý. Play as rogues, and all you do is build rogues. There might be a lot of those too. But let's say a barbarian, that's my hypothetical, I'm sticking with it. So I'm a barbarian lover and I've made all these barbarians. Season 1 is still an exciting time to make a new barbarian because we have all of these new malignant powers that allow you to make radically new builds that are completely different from barbarians you played in the past. Your endgame is going to be very different. Říkají, že ty srdce budou strašně skvělý, že to přidá jakoby úplně nový možnosti buildů, že budeš mít úplně jiný endgameový buildy přes ty srdce, protože oni ti na těch špercích zpřístupnějí nějaký legendární aspekty, který ti třeba úplně diametrálně změní nějaký kouzlo, takže budeš mít úplně jiný styl buildu. Tohle to je hodně hustý, na to se fakt těším. Postava se přesune po skončení sezóny do Eternal Realmu, ano. A důvod, proč hrát sezóny, je to, že si vyzkoušíš něco nového, co v té hře třeba nemusí právě zůstat, to teď řekli. Nějaká novinka. Jo, to říkají. Ekonomický reset v té hry. Nový postavy, nový zážitek, nová mechanika. Výbava postavy se ti převede do Eternal Realmu, ale ne do další sezóny. A samozřejmě to, co se nepřevede sezónního, to, co nezůstane s tou sezónou, pokud ta sezóna se nezalíbí lidem a nebude se přidávat ta mechanika, tak ty věci třeba by se nepřevedly, pochopitelně. A to už víme, Díky, na to máme video, nepřevede se to do sezóny, jenom do Eternal Realmu, do klasické hry, do normálu, bez té sezónní mechaniky. Diablo 4. We think this is a really like the prime example of a way that we can make this work. But I wanted you to hit on the point, the fact that if somebody buys the game, yeah, they're not like fundamentally behind. Yeah, if somebody, look, I'm gonna mess with the camera people. Can you? You can't even do it, can you? You can't even get there. All we can do is I can just have my talking. Oh, hey, what's going on? The notion of the thing that we're talking about is that we want, again, the game is a live service, the game's going to live for years. We want somebody who buys the game a year from now to not feel like they're a year behind when it comes to... So one of the Prej nechcou, aby člověk, jak jsem vám to říkal, co člověk si to koupí za rok tu hru, přijde tam, tak nechcou, aby se cítil, jakože je tam strašně moc obsahu, který minul a který nemůže jakoby dohnat, že tam je strašně moc věcí, se musí naučit. Takže opravdu jakoby budou zachovávat jenom to sezónní, jenom to, co se opravdu osvědčí. Jo, ty mechaniky, které prostě budou jakoby naprd, nebo se prostě nebudou zdát, že jsou fajn, tak je nebudou přidávat. Came out. We want to make sure that it feels like, whenever the most important thing for us in seasons, like kind of going off script in a different way now, is that like when you're playing seasons and you're playing Diablo 4, you're having a great time. And when you've reached all the goals and done the things that you think are really important, and you want to go like take a break to go play something else for a little while, that's fine. Yeah, that's fine. We do the same thing. You don't fall behind. But when a season rolls and there's new things for you to come check out, that's a great time to come back. Particularly if you had a good time playing before, that's exactly when you should come back and check out Diablo 4 fresh. No a oni to prostě dělají kvůli tomu, že když tě ta hra přestane po 2 měsících bavit, tak prostě po měsíc přestaneš hrát, ale za měsíc ti vyjde další sezóna, něco nového, na co se přijdeš podívat. Proto je tam ta sezóna, jo, že přijde nějaká nová mechanika, něco co tu hru jako oživí. Didn't specify the D4 DI, so I'm actually going to ask both because I think this is relevant to both. Also, why do you have a new mic? I actually don't know, but yeah. 2 mics, guys. I'm very. I'm too mic Adam. You have me in stereo. Can you say which cosmetics will be transferring between characters? So for instance, like for
Diablo Immortal. We'll ask you specifically for Diablo Immortal, and then we'll talk about Diablo IV. But in regards to transferring cosmetics, like if you ended up buying a cosmetic in Diablo, does that se mu actually also převedou appear on the skiny, Blood jo, Knight? jako transmogy a to. So cosmetics purchased prior to the Blood Knight's release will not be retroactive. However, the sorry, what was the Mother's Lament set? Hatred's Heritage. Hatred's Heritage will be available for the Blood Knight. Oh, nice. Okay, cool. So going forward, there will be now new cosmetics available for the Blood Knight, just as they are for all the other classes in Yes. Immortal. And then I guess for D4, will cosmetics be transferring to seasons, and will they need to be reobtained? I know this was like a question that we get a lot from people in regards to transmogs. Takže transmogy, jo, if teďka, you jestli se salvage přenesou. specific stuff, how does that work between Pak řeknu ten vtip, jo. characters from Eternal and Seasonal realms? Yeah, I believe that's all transferring over with you when you go into the new season. And obviously, every cosmetic set that you're purchasing via the store and via the Battle Pass, that stuff also is going to be carrying over with you. Yes, if you ever unlock anything, your whole account has access to it forever, is the current functionality. Jakmile si něco odemkneš, tak tvůj účet k tomu má přístup navždy. Takže se to prostě přenáší všechno. Skiny, bla, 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 všechno se Let's přenese. see. Nightmare, this is from Kincho Kimo. This is Nightmare teleport was great, but why can't we just teleport right into dungeons rather than just to the entrance? So this one I think is interesting because Nightmare, we obviously incorporated the teleport here in 103. It was another thing that we had talked about where it was community feedback that we had gotten and the team. Někdo se ptá, proč ty Nightmare portály nás nepřevedou rovnou do dungeonu, ale vlastně musíme zmáčknout mapu, portovat k dungeonu, pak ještě do dungeonu. Proč tam jsou jakoby ty loading screeny, 2, 3? It was a quick, I know, implementation. A opět říkají, že to bylo jakoby rychlý řešení. I know it's something that we've Není to been jakoby ideální. hearing from our side, and it's something that we're going to be looking at more here in the future. Budou to prej řešit v budoucnosti, budou to optimalizovat. Takže třeba do budoucna do budoucna to třeba přidají jako rovnou. On Immortal, we have was there some sort of Castlevania inspiration with the Blood Knight? Looking very, very similar to some popular characters from that franchise. Very pretty. Mně se líbí, proč jsem se předtím smál, jo? Protože ty borci z toho Immortalu tam jsou úplně zbytečně, protože se jako podle mě nikdo ani na ten Immortal neptá, ne? Tak předtím, jak to bylo s těma, jestli se přenáší ty skiny, ne? Tak on úplně, no to je zajímavá otázka na Diablo 4, ale zkusíme se zeptat i kluků z Immortalu. Úplně víš prostě, jak tam seděli jak trubky, nikdo po nich nic nechtěl. You take inspiration from all over. The spear thing puts us in mind of Teď řeší zase Immortal, no, já nevím, jsem tady neposlouchal tu otázku teď. About some potential references, but I think for us is as much like what we take out as what we leave in. Immortal nás don't nezajímá. want the Blood Knight to feel like a grab bag of all vampiric myths. They are very specifically grotesque, blood, shadow, knightly weapons oriented, and so there were things like turning into mist, like turning into wolves, etc., that we immediately said, hey, these need to be off the table. And so in that regard, I think there's a lot of familiar that we're channeling, but there's also like a very dialed in identity for the class. Awesome. Everybody knows that it's necromancers that turn into mist. To sice má Realtolteku, ale můžeš si to celý koupit, takže to jako relevance Diablo Immortal na tomhle kanálu je nulová. Pay to win hru tady nebudu promovat. Yeah, that's a really good question. So, this is from Gothic, by the way. So there you go. Okay, I just wanted to. This is a real person. Yes, this is a good question. So we made a number of adjustments during the preseason period. Já neříkám, že se nehraje. Já jenom říkám, že to je pay to win hra. Functionally and performance-wise. When we go into the seasonal release, we do want to create structured moments in time that we're going to be talking about more, in future streams. When we expect like buffs and nerfs to happen. So we have like a regular set of like patches that are going to be occurring after the season is released, where we have like a better schedule like in cadence when we're talking about these things. We really want to try to reserve like big nerfs and big buffs for only like extreme outlier cases, and things were like really damaging the end game experience for a number of players. So we want to try to keep that more constrained, and we also want to have just fewer general like off cycle balance updates and things. So we're kind of keeping things more into this weekly cadence like we talked about. So yeah, things will be pretty stable throughout the course of the season, unless
Říkají, že nechcou dělat v sezónách nějaký velký změny do jakoby balanční do charakterů, že to bude docela dost jako stabilní, jenom tam budou výjimky, když jako něco fakt pokazí jako endgameovou zkušenost, jo? Že třeba typu teď ten Necromancer třeba, tak něco takového, co fakt jako nedává smysl, tak to by nerfli, ale jinak to jako nebudou na to moc šát. A big question within chat is obviously about stash space, which is something that we kind of just Místo talked ve stashi about a little bit earlier. I'll say real quickly though, like we Nebude nová klása definitely hear everybody about this. We are talking a lot about what we need to do in this. We've got good plans of things we can do to improve the situation. I know it's frustrating to hear me say like, what you were able to do this, like you could be able to do like nightmare dungeons this quickly, but like the reality is like we are moving really quickly on this, and we're going to be trying to provide more space in the future, figuring out how we're going to get that accomplished. Yeah, and also one thing to note is I know we talked about during campfire chats about how like Prej vědí, že ten inventář je jako frustrující, že je malej, že mají plány, že to jako budou rozšiřovat, ale opět to jako není věc, kterou můžou jako udělat takhle, ale že jako na tom zase jako pracují. And then Jim, the Q guy, asked how much time between seasons. He still wants to level up his main. So in between seasons, obviously, there is, we had talked about seasons lasting 3 months. It's a minimum of 12 weeks. Sometimes it might be a little longer, but you'll always have at least 12 weeks to complete your season. Correct, yeah. So you guys will hear. Bude vždycky na sezónu 12 týdnů na dokončení. Like once we hit that 3-month period, you'll start to hear news about the next season actually hitting. A jakmile dokončíme prostě ty 2 měsíce, dejme tomu, tak začneme už se jako dozvídat informace o té další sezóně. Ten přechod bude asi víceméně jako We've just heard about the Blood Knight, so they're we have nothing to announce at this time. Oh, wow, that was very straight. Yeah, Rod sitting off camera can answer that perfectly. So yeah, I think we're going to wrap it here for today. Obviously, we talked a lot about all the stuff with Diablo Immortal for the Blood Knight coming out on July 13th. We also have for Diablo 4 Season 1, Season of the Malignant, which is going to be, the patch will be on July 18th. And then the actual season starts on July 20th. We do actually have two 20. blogs, července on DiabloImmortal.com, začíná nová sezóna. 18. už bude update. Right now, or immediately after this live stream, that'll have all the details and information that we just talked about všechno, here on co the z toho stream. Streamu bylo, tak bude hnedka po skončení dostupný na Blizzard Oh yes, and there's a patch this afternoon. You'll be seeing. Dneska ještě bude update do Diablo 4, který bude mít nějaký balanční změny. We will have a patch. We'll have patch notes up on Diablo4.com. We have a patch article that will actually note, and we'll be updating people when that patch does hit. It is a client patch. It will require a download. It will be on all platforms. And yeah, lots of Diablo stuff coming up here in the next few weeks. Really excited. Happy Diablo family. Tons of stuff coming up. I know we will be rating 2 Diablo content creators immediately after the stream. One on Twitch, which is Barricade, and the other one on YouTube, which is Killswitch. So make sure to tune into those guys. And thank you guys so much. Thanks for tuning in to the Diablo Developer Update live stream. And from a konečně budou padat ty uniky z Helltideu dneska, ano, Michale, správně. Hope you have a wonderful weekend. Správně. Takže to je konec, přátelé. To je konec. Takže asi teďka ještě uděláme si nějaký rychlý přehled, nějaký rychlý info. Podíváme se na nějaké věci, které nás zaujaly, co říkáte? Takže co jsme se dozvěděli? Za prvý viděl jsem v chatu, že jste občas hejtíte navzájem, hele, v klidu lidi, někdo má rád vdolky, někdo má rád holky, takže prostě nehejtujte se, že nemáte třeba 100 levelů a tak dále, každý to hraje podle sebe, každý má toho času jinak. Každopádně pojďme si teďka udělat shrnutí toho, co jsme se teda dozvěděli. Určitě na něco zapomenu, takže mi můžete i doplňovat v chatu. Každopádně to nejdůležitější je, že tedy 18. nám vyjde update, který nám přidá všechny změny ze sezóny do hry, zpřístupní už některé z legendární aspekty a unikátky, které přijdou se sezónou do Eternal Realmu, protože to je jedna z věcí, která vlastně se bude přenášet i do Eternalu. Nicméně celá sezóna začne až 20. července,
kdy už se nám právě zpřístupní možnost vytvořit si sezónní charakter. Co je tady velice důležité je říct lidi, že si budete muset od toho 18. lognout na svůj účet, na svoje postavy, ideálně všechny, aby se vám renown systém z těch postav zapsal do vašeho účtu a tím pádem se v podstatě aktivoval do té vaší další postavy, kterou si založíte vlastně jako od toho 20. v té sezóně, a nebo třeba co je červenec? Červenec je July. July, nevím, jak se to řekne slovensky. June, July, chápeš? Červenec. Takže ano, 27. přesně tak. Takže je důležité, abyste si převedli ten renown systém. Zároveň nás upozornili, abyste si teďka v předsezóně ještě ideálně splnili právě vaší kampaň, kterou budete mít potom vlastně dostupnou na skipnutí a budete moct s tou sezónou automaticky začít od toho 20. července, od toho jula. Takže si budete moct krásně toho 27. začít skipnout kampaň a jít rovnou dělat ten sezónní content. Co se toho týká, tak se dočkáme nový postavy tohohle z toho Tormunda, což je nějaký bývalej mnich z katedrály světla, který spatřil, že ve světě se odehrává nějaká corruption, nějaká nákaza. Tahle ta nákaza postihuje veškeré bytosti, jako jsou prasata, nebo jako beasti, jako jsou upíři, jako jsou démoni a všechno možného, a postihuje jejich srdce, ve kterém vytváří nějakou zlobu a krvelačnost a chuť potom vraždit ještě víc. Během toho se samozřejmě Tormund snažil tuhletu zákazu nějakým způsobem usměrnit a vynalezl nějaký v podstatě nějaký mechanismus, který dokáže ty srdce pohltit a uzamčit tu jejich sílu. No ale vzhledem k tomu, že se mu nedařilo tu nákazu nějakým způsobem samotnému udržet v nějakých rozumných jako měřítkách, tak se rozšířila po celém Sanctuary a až potom, co už ten průser nastal, tak oslovil nás jako hrdinu, který mu může pomoci po skončení kampaně, což je důležitý říct, musíte tu kampaň buď dokončit nebo skipnout, mu pomoct právě s tou korupcí. Ta korupce se v podstatě projevuje tak, že v celém světě máte šanci na to, že elitní monstra se můžou spawnout právě, už nevím, jak to tam bylo nazvaný, nějaký, no prostě jakoby nakažený, nějaký malignant, neznám přesně to anglický slovíčko, že jsou jakoby nakažený. No a tyhle ty elitky, které nám tady ukazujou, tady později, to tady uvidíme, někde, možná jsem to už přeskočil moc daleko, tak se pojďme podívat. Tyhle ty elitní monstra mají právě nějaké speciální síly. Jednou z těch speciálních sil je to, že se můžou znovu zrodit po tom, co je zabijeme, ale to není to důležité. To důležité je, že potom mají ještě nějaké další dodatečné síly, které jim propůjčuje to jejich zkažené srdce. Vidíme tady tu elitku, vidíme, že ji tady zabíjí, je to ten malignant a vidíte, že to je berserker. To je taky docela důležitý, protože je několik kategorií těch srdcí, jsou modrý, což jsou ty berserker srdce, jsou potom ještě nějaký hnědý, což jsou zase nějaký jiný a jiný, jsou asi 4, tuším, že říkali. No a my, když zabijeme to monstrum, tak uvidíte, že to monstrum se teďka respawne, ono se znovu zrodí z toho srdce, jo? My, když se na něj klikneme teda, respektive, klikej, výborně. Tady vidíte ten mechanismus od toho, ano, správně, od toho Tormunda, který pohlcuje to srdce, což vlastně zapříčiní to, že se znovu zrodí to elitní monstrum a tomu elitnímu monstru přispěchají na pomoc i okolní monstra, který dostanou bonusy z toho srdce. Ta elitka je nyní ještě jakoby silnější, protože má propůjčený ty schopnosti toho srdce a my ji musíme znovu porazit, aby nám z ní spadlo to koruptnutý srdce. Takže teďka vidíte, že nám to tady spadlo, je to Caged Heart, to znamená, že to je uvězněný srdce v kleci a to srdce teďka už můžeme použít jako gem, to znamená, že ho můžeme soketnout do našich šperků, takže do amuletu nebo do našich prstenů. To je taky docela důležitý říct, ty šperky budou padat v celém světě, nebo právě je můžeme i vyrábět, případně, když si vezmeme nějaký třeba rareovej třeba amulet nebo legendární a normálně si ho soketneme u Javelera, tak se u něj bude automaticky objevovat nějaký ten malignant socket, do kterého si můžeme umístěvat ty srdce. Ty sokety budou mít teda různé barvy, nejspíš teda 4, pokud jsem správně slyšel, a podle toho, jaký to srdce má barvu, třeba tohle je modrý, protože to je z toho bruta, z toho jakoby surovce, tak si budeme moct umístit to jenom do toho modrého soketu v tom Javelerovi. Nebudeme si to moc žádným způsobem přebarvovat, takže to bude náhodný a budeme si to muset jakoby, jak bych to řekl,
o to bude jakoby raritnější ty šperky. Takže když prostě se nám podaří najít nějaký extrémně dobrý šperk s dobrýma afixama, s dobrým item power, tak to ještě nemusí znamenat, že se nám hodí, protože do něj třeba nedáme ten speciální srdce, který potřebujeme. A proč jsou ty srdce zajímavý, je to, že oni mají v sobě legendární síly, podobně jako legendární aspekty. Takže vy budete moct mít normálně legendární třeba amulet, na který máte nějaký imprintnutý aspekt nebo nějaký aspekt, který na něm přirozeně spadnul. Do toho si budete moct dát právě ten socket, ať už třeba u Javelera, nebo vám to rovnou padne s tím socketem, a do něj si budete moct dát právě to srdce. No a to srdce bude mít různé síly, takže třeba tam ukazovali nějakou sílu, která přidávala nějaký náhodnou šanci na výboj, který prostě způsoboval nějaké poškození navíc. Tady třeba vidíme, může být umístěno do Vicious Malignant Socket, takže tohle je zrovna srdce, který je vicious, takže je takhle hnědý, takže se dá umístit jenom do tohoto prstenu, protože ten prsten je hnědej, to tady vidíte. A dělá to třeba, že tady je napsaný, že jakmile to jednou je do toho prstenu vměstnaný, tak tohleto srdce může být nahrazeno, ale nemůže být odstraněno. Takže to znamená, že vy si ho můžete jakoby přenahrát jiným srdcem, ale nemůžete ho z toho náramku už nikdy vyndat. Takže když ho tam jednou dáte, tak už jste o něj jakoby přišli. Jo? Což je taky velice důležitý říct. Zároveň tady vidíme nějaké další věci. Vidíme tady, že to srdce má nějaký item power, takže nás to srdce bude pravděpodobně i nějakým způsobem jakoby boostovat ten charakter. Aspoň z hlediska toho item power, což ve výsledku jako nic neznamená, ale tak jako whatever. Máme tady nějaký level a ty srdce můžou mít level 1 až 100, pokud jsem správně slyšel, a ty začátečnické srdce půjdou rozkládat u nějakého vendora, pokud opět jsem správně slyšel, budete si je moct normálně jako rozkládat zase nějakou měnu a tu měnu potom budete moct využívat ve speciálních malignant tunelách, což jsou jakoby speciální dungeony na vytváření lepších těch jakoby srdcí. To si potom ukážeme v pozdější fázi toho videa. Tady máme ještě nějakou tu legendární sílu, tak se na ní pojďme podívat. Máme tady, že kritické údery nás elektricky nabíjí nepřítele na 2,89 sekundy, způsobují jakoby výbuch, prostě blesky mezi nimi a dalšími nabitými nepřáteli, které způsobují 64 bleskového poškození. Takže prostě takový jakoby výbuch, elektrický výboj, který způsobí elektrický blesk mezi nepřátelama. Docela zajímavý. Ono to tady působí jako docela o ničem, protože vidíte, že to má jenom 64 lightning damage. Na druhou stranu, lightning damage na Barbara je docela hustý, že vlastně nám zpřístupní, že třeba na jiný klase, která standardně nepoužívá nějaký element, tak budeme moct využívat nějaký jakoby úplně rozdílný třeba element nebo úplně nějaký nový kouzlo, který úplně předtím nebylo standardní. Chápete? Takže třeba tohleto, když budeme hrát na jakoby Barbara na kritický údery, což pravděpodobně budou hrát všichni, jestli nám nezmění balanci statů, tak budeme furt dávat tenhle ten elektrický výboj, takže se nám třeba budou hodit nově nějaký třeba itemy, které budou přidávat bonus do elektrického poškození nebo do něčeho podobného. Jako dost hustý. A co je tady na tom taky zajímavé, je to, že vy si můžete rareový předměty předávat přes banku z jiných charakterů. Takže když vám padne třeba nějaký armor, který má právě bonus třeba do lightning damage a budete ho používat, jakoby spadne vám na vaší swordsce, třeba nějaký hodně dobrý, tak si hodíte do banky a potom jakoby paradoxně třeba ho využijete na tom Barbarovi, protože Barbarovi klasicky na jeho armoru třeba nebo na nějakým jiným itemu, třeba na šperku, nemůže spadnout ten lightning damage, ale díky tomu, že vám to jakoby spadlo na swordsce, tak si to přehodíte a budou takhle jakoby vznikat úplně nový šílený buildy, který budou podporovat tyhle ty divný buildy. Jako hodně cool. Zároveň tato síla se bude zvětšovat podle toho, jaký to bude level. Takže když to srdce bude třeba 100 level, tak už tady nebude třeba 64, ale už tady bude třeba 5000, chápete? A samozřejmě tohle je jenom base damage, který pravděpodobně bude moct taky mít další efekty, jako třeba bonus z kritu, že když dáte kritický úder, nebo třeba bonus overpower a dalších různých možností. Není to nikde jako napsaný zatím, ale já si to tak myslím, že to tak bude, a protože jinak by to nedávalo moc smysl, ale myslím si, že tohle bude hodně cool. A co nám tady řekli dál, tak tady máme ještě nějaké další ukázky. Viděli jsme tady, že ještě tam měli nějaký šedý srdce. A vidíte, jak to tady socketujou. Vidíte, že tady je ten Empty Vicious Malignant Socket. To je tady ten hnědej. A tak dále. Co nám tady řekli dál lidi? Jo, tady nám ukazovali nějaký ten dungeon nebo něco podobného. Se podíváme, co nám tady ukážou.
Jo, tady nám ukazují to, jak si budete moct farmit vlastně ty lepší srdce, takže vy když si skrepnete nějaký ty srdce, který nebudete jakoby potřebovat na těch prvních úrovních, tak vám to prostě potom nabije nějakou tu esenci z těch srdcí, kterou budete moct právě vyměnit tady v těchto těch speciálních dungeonech, což budou speciální právě nový dungeony v tom Sanctuary, který budou nějakým způsobem vytvářený v místech, kde se nahromadí ta nákaza. Nevím, jak tohle bude fungovat, jestli to bude náhodný, nebo jestli to bude na nějakých určených místech, a v nich si budete moct vyrábět právě ty srdce tím, že tam bude vždycky tenhle ten jakoby oltář, u kterého bude jedno srdce jinak barevný a druhý jinak barevný. Vy si k tomu přijdete, vyberete si, který ten vlastně chcete, a ono to zkonzumuje nějaký počet těch vašich asi úlomků z těch srdcí, který nepotřebujete, nebo něco podobného, a budete si moct jakoby vyrobit tu barvu toho bose. Takže vidíte, že tady vám to rovnou dalo i nějaké zkušenosti nebo něco, asi pravděpodobně aktivovalo to nějaký dungeon, nějaký event, a spawne to toho bosse, což vidíme možná tady, na tomhletom screenu. Jo, vidíte, že to spawne vlastně tu elitku s tím fialovým Brutal Malignantem. Řekli něco o tom, že přidají truhly, řekli, že na tom pracují, zatím to nebude. Update bude od 23.00, ano, dneska bude malý update, menší update, ale pořád velký, který bude měnit nějaký balanční změny, a hlavně v Helltidech spadnou unikátní itemy. Už nově. Chtěl jsem se zeptat dávno, jestli by tvoje videa přinášely lepší kvalitě, když jsem viděl přenosy od jiných youtuberů, tak mají fakt cool kvalitu. Hele, rozumím, já bydlím na blbém místě a nemůžu mít jiný internet než přes Wi-Fi. Takže já mám jenom prostě 35 MB za sekundu nebo něco podobného a nezvládá mi to víc než tohle, co mám. Tak. Ale jako klasický videa mám ve 2K, ty jsou v naprosto krásné kvalitě, ale ten stream je bohužel trošku problém. Jo, potom nám tady ukázali samozřejmě sezónu. Bydlíš ve Výškově? No ne, ale bydlím prostě v historické zástavbě a nejde tady jakoby připojit klasický internet přes kabel, protože by tu barák historický nikdy nerozkopali kvůli památkovému ústavu. Takže tak. No, hele, ukázali nám tady Battle Pass. Na Battle Passu vidíme spoustu novinek taky. Tady máme dokonce Seasonal Journey, co jsme si už taky natáčeli video. Seasonal Journey bude obsahovat spousta zajímavých věcí, bude tam 7 kapitol, každá z těch 7 kapitol bude jakoby odstupňovaná nějakým levelem, takže budeme muset jakoby je odemykat postupně, ale zároveň v každé té kapitole bude určitý počet nějakých objektivů, nějakých prostě cílů, které musíme splnit. Bude to třeba plus minus 9 a nebudeme muset splnit všechny. Třeba tady v této první kapitole stačí jenom 7 těch objektivů. To znamená, že si nemusíme vybrat úplně všechny ty, co by nás třeba nemuseli bavit, nebo který by nám třeba nešli splnit. Jakmile to splníme, tak se posuneme do další kapitoly v tom Seasonal Journey. Jak jsem říkal, pravděpodobně to bude odstupňovaný i levelama, takže ten poslední level bude zhruba nalícovaný ze 70. kvalitě, ze 70. levelem. A co je taky dobrý, že vlastně za každý dokončení toho jednotlivého objektivu dostaneme malý balíček favorů, což jsou taky speciální body, který nám dají možnost odemykat ten Seasonal Battle Pass. Tady vidíme, že i za každou jednu z těch 7 splněných dostaneme nějaký bonusový chapter odměny, což jsou teda ty kapitolní odměny, kde máme dokonce speciálních 5 aspektů, které jdou sehnat jenom tady v tomhletom Seasonal Journey. Takže nepůjdou sehnat pravděpodobně ani v Eternalu, ale jenom v tom Seasonal Journey. A tyhle ty síly nepůjdou sehnat ani v žádných dungeonech nebo něco podobného. Zapíšou se vám do kodexu, který budete moct přístupnit normálně klasicky pomocí tvrdého I, který máte na klávesnici, a tam si budete moct u okultisty očarovávat předměty pomocí těchto aspektů. Takže opět nějaký zajímavý nový legendární síly, který zpřístupní nový legendární třeba buildy a tak dále. Potom nám tady dál ukazovali nějaký battle passy, takže zde vidíte ukázku toho, jak to bude vypadat. Dozvěděli jsme se, nebo to už jsme věděli nicméně, že každých pár úrovní se nám budou odevírat tyhle ty Smoldering Ashes, což je nějaký prášek, který budeme moct investovat do takzvaných Seasonal Blessings, což jsou sezónní požehnání. Sezónní požehnání mají několik kategorií, konkrétně jich je 5. A ty sezónní požehnání nám zpřístupňují různý bonusy. A ty Smoldering Ashes si můžeme investovat do těchto urn,
skutečně jsou to nějaké urny a jakmile ty urnu naplníme, každá má 4 úrovně, tak se nám nějakým způsobem za každou tu úroveň zdvihá nějaké procentuální bonus do různých možností. Třeba tady například zkušenosti získané ze zabíjení monster, tady třeba máme zisk zlata z vlastně získaných od vendorů, když prodáme nějaký předmět nějakým obchodníkovi. Tady máme třeba zvýšenou šanci na získání raritních materiálů, když nějaký předmět u kováře rozbijeme. A tady máme třeba prodloužení doby trvání elixíru, což je naprosto skvělý, protože říkali, že třeba nám to prodlouží až na 50 minut ze 30, což je rozhodně skvělá věc. No a tady na posledním místě máme třeba zvětšení šance na získání právě těch korupnutých srdcí, který padají z monster po dokončení kampaně, což jsme si říkali, je to velice důležité dokončit si tu kampaň. A potom tady nám ukazovali samozřejmě to, že se nám bude přenášet ten renown systém, takže si rozhodně splňte celou mapu, splňte si Altars of Lilith a budete už na začátku začínat s nějakýma zhruba 600 bodama, který vám zpřístupní v každém regionu tyhle ty 2 první úrovně, pokud budete to mít splněný. Takže budete začínat na 5 skill pointech a 5 lektvarech. Pokud jste neviděli moje video, jak rychle dosáhnout 3. úrovně anebo těch dalších, tak se můžete pustit, vyšlo včera. A potom tady máme ještě určitě nějaké další věci, byly tady nějaké dotazy od komunity, pokud se nepletu, tam se zmiňovalo, že hlavně jedna velice důležitá věc, že sezónní mechaniky se možná budou převádět, pokud skutečně komunita a hlavně vývojáři s nima budou spokojení, nebudou se nicméně převádět vždycky. Není to situace, která nastane po každém konci sezóny. Budou se převádět jenom ty, se kterými budou naprosto spokojení a nechcou to udělat tak, že z toho bude Path of Exile, že by prostě hráč, který za rok přijde do té hry, měl pocit, že v tom je strašně moc novinek a už se v tom nemůže zorientovat. Říkali, že to bude zhruba tak, že když bude ve 3 sezónách nějaká hodně cool věc, tak se pravděpodobně převede jenom z jedné sezóny, aby toho nebylo moc. Takže počítejme, že zhruba za rok tam přibude nějaká jedna taková věc, jako jsou třeba ty korupnutý srdce z těch elitek. Což si zrovna myslím, že by tam mohlo zůstat, protože to si myslím, že je hodně cool, zatím se mi ta sezóna osobně líbí. Můžete mi napsat do komentářů nebo tady do chatu na livestreamu, co si o tom myslíte vy. A samozřejmě je to trošičku kopírka Path of Exile, nebudeme si nic nalhávat, docela dost, ale líbí se mi to, nemám s tím osobně problém. A dále nám tady taky řekli, že zatím nebude žádný prodloužení inventáře, pracují na tom, je to věc, kterou chcou řešit, ale třeba právě stejně jako teďka převedli ten renown systém, tak jsou to jakoby technicky náročnější věci, které jsou pro mě složitý a nechcou to implementovat nějak špatně, raději to chcou implementovat kvalitně, takže s tím musíme počítat spíše až někdy třeba po sezóně nebo něco podobného. Ale co se teďka bude třeba řešit, tak jsou svitky zapomnění, což nám trošičku jakoby zpříjemní restartování skill pointů, takže teďka třeba v sezóně bude velice raritně padat právě svitek zapomnění, který když použijeme, tak se nám zapomene náš Paragon board a naše skilly a budeme si tak moc zadarmo jednou za čas právě restartovat tu naši postavu, což je rozhodně skvělá věc a velice to uvítám. Osobně by mi ani nevadilo, kdyby to bylo udělané jenom takhle. Protože ty zlaťáky jsou jako fajn, ale na druhou stranu zase mělo to něco do sebe, jak to bylo dřív v těch dvojkách. Potom nám tady ukazovali ještě možná něco zajímavého, nejsem si úplně jistý chat, máte ještě někdo nějaký zajímavý input tady v chatu? Něco, na co jsem zapomněl, co by třeba měli se lidi dozvědět? Co myslíte? Je tady něco cool? Klidně mi napište, protože já už jsem z toho taky celkem vymluvený, takže nevím. Budou i unikátní věci, budou i nový legendární a unikátní věci, přesně tak, přesně tak. Budou nové dungeony, jo, budou nové dungeony, jak ty Malignant, tak budou postupně přidávat i nějaké další dungeony. No, já myslím, že tohle je tak zhruba jako dost zhrnutý. Nevím, co přesně bych tady ještě k tomu měl říkat. Setové věci zatím ode mne nebudou, nic takového ještě se nezmínilo, bohužel. Zatím nebude žádná nový tier předmětů. Pravděpodobně třeba něco takového bych čekal s nějakou další sezónou nebo s nějakým větším jako zásahem, ale teďka ne, bohužel, v této sezóně. Už dali odpočet do season do klienta? Super, tak to je parádní věc. To mám radost. Jinak teda update na Diablo bude už dneska večer, malej, nebude to ten sezónní, ale bude to vlastně update, který nám přinese nějaký novinky
ohledně balance a ohledně Helltideu, kde budou začít z beden padat ty unikátní předměty. Hele, zatím tady nemám odpočet. Jo, tady, už to vidíme. 13 dní, 21 hodin, 5 minut a 55 sekund. Docela hustý, docela hustý. Ty aspekty sezónní budou nekonečný. A nevím, jak to myslíš. Bude jich 32 těch jako druhů. Kdo ví, jestli setovky nebudou až třeba s prvním datadiskem, to je úplně klidně možný. Sezóna bude trvat 12 týdnů, 3 měsíce zhruba. Bude od 11 do 2, jo, od 11 do 2 bude probíhat jakoby pravděpodobně maintenance patch, což bude něco jako údržba serveru, ale od 23.00 by měl vyjít už ten update na stáhnutí pro klienta. Pravděpodobně si myslím, že ta hra bude spuštěná, že bude live, jenom prostě bude během toho probíhat údržba. Hele, tak poslední vaše dotazy asi do chatu, pokud máte teďka nějaký důležitý, a já to za chviličku utnu, protože jsem vymluvený a spocený a hotovej, takže tak. Aspekty z kodexu se převedou na sezóny, nepřevedou. Hlavně, aby update, které jsou momentálně katastrofální. Jo, lagy v poslední době mám taky velký, hlavně velký ten, no, jakoby odezvu. Takže mám třeba u bosse mám třeba 1500 ping a seká se mi to občas, no. Jsi spokojený s novinkami, smekám za rekapitulaci, za rekapitulaci vydal možná 1 ze 3, tak to si hodný. Hele, jo, že ty bys dal 1/3, aha. OK, hele, já jsem spokojený s novinkama, myslím si, že to je fajn, že to je velký zásah do hry, myslím si, že se nám to teďka úplně nezdá, ale že těch 32 nových legendárních sil bude hodně jakoby čachrovat s těma buildama. Upřímně, jestli chcete znát můj plný názor, tak mně Diablo 4 development zatím připadá strašně skopírovaný z New Worldu. Nevím, jestli jste tady někdo hrál, ale to je úplně na stejný brdo. Jo, na konci máš tam ty dungeony, těm dungeonům dali ty mutace, což je stejně jak v Diablu, jak máš ty sigily. Potom tam přidali vlastně ty speciální šperky, které mohly mít vlastně jakoby ty legendární nový síly, jo, což máš tady taky, že jo, šperky s novými legendárníma sílama, omezený počet, nějak jakoby můžeš levelovat, že jo, blablabla. Velice jakoby hodně mi to připomíná New World, nevím, jestli se mi to jenom zdá, nevím, jestli je to nějaký nový trend, jak ty hry dělat, ale vidím to i podobně třeba z Falloutu 76, taky dungeony s nějakýma mutacema, legendární prostě zbraně z nějakých jenom eventů a sezón. Víš, prostě je to jak nějaká teďka, taky jak nějaká nákaza, která se nám dostala do vývoje her, že všechno se dělá stejně a není tam prostor pro nějakou extrémní novinku. Zároveň ta sezónní mechanika mně se velice líbí, ale jak tady namítlo hodně lidí v chatu, je to hodně podobný Path of Exile. Jo, nebudeme si lhát, je to prostě tak. A co bylo s tím, že v Helltideu budou padat i unikátky? Normálně, Josefe, jak máš bedny v Helltideu, tak z nich už teďka nově budou moci spadnout unikátky. Díky za překlad, pohodička, já děkuju za sledování. Dostanu 5 aspektů za sezónní úkoly, pak to můžu použít víckrát, můžeš, bude to v kodexu. U okultisty si můžeš očarovávat do nekonečna. Jsem spokojený ze stejnou důvodu jako Viktor, doufejme, že Diablo 4 jako New World nedopadne, no doufejme, protože Diablo 4 si myslím, že má větší potenciál díky tomu buildování těch postav, díky tomu, že tam jsou ty zajímavější buildy a není to založený na zbraních, což je New World problém, že ty máš prostě nějakou zbraň, která má specifický skillset a ty buildy tam nemůžeš nikdy udělat tak moc zajímavě. Víš, jakože tady máš mnohem víc kombinací těch kouzel, ale jinak já New World nehejtím, já jsem ho taky hrál, bylo to fajn, ale nemyslím si, že to je úplně zdravý přístup do ARPG hry. Přidají už konečně peta, co sbírá goldy, zatím myslím nic takového nebylo řečeno, bohužel. To jsou quality of life věci, které říkali, že budou přidávat postupně, ale spíše tyhle ty věci čekejme někdy kolem podzimu 2023. A to ještě možná je brzo. Hlavně, aby udělali to, co nakecali, to je důležité. Sezóna 1 už je hotová. Ona je hotová, oni jenom už teďka jakoby testujou, balancujou, ale ty věci, co dneska řekli v chatu, tak ty už jsou, nebo ve streamu, tak ty už jsou hotový. Opravdu je to Path of Exile v bledě modrém? Hele, mě to upřímně jako nevá,
Path of Exile mám rád, líbí se mi jejich systém kouzel všeho. Pro vás, nebo pro spoustu z vás, který jste Path of Exile neznali, tak to možná bude třeba vstupní cesta, jak se do Path of Exile dostat, protože tam to právě funguje tak, že máte gemy a můžete kouzlit kouzla jenom takový, který máte vybavený v těch právě barevných soketech, v těch předmětech. Takže potom jakoby tam není skill tree, který má aktivní kouzla, jsou tam jenom pasivky, jako třeba podobně v Diablu, že máš třeba plus 30% do crit damage, ale aktivní kouzla jsou řešený přes ty gemy, který právě Diablo teďka trošku skopčilo a tak. Bude to docela na dlouho, když vyjde Baldur's Gate do toho ve stejný okamžik, tak Baldur's Gate vyjde 14 dní potom. To se tu si tež udělat nějaký pařák, bude bouřka, no to jo. Spokojenost, když to bude šlapat, já si myslím, že jo, hele, tady není prostor pro chybu, protože kdyby byl, tak spousta lidí bude velmi naštvaná, hele. Velmi naštvaná. Takže tak, chat. Tak jo, já nevím, já jsem docela spokojený, doufám, že vy taky. Nevím, jestli teda to nějakým způsobem prodlužovat. Požádám vás samozřejmě o to, abyste nahodili lajkos, kdybyste chtěli, pokud se vám líbil můj překlad a tohleto, celý tenhle ten stream, tak budu rád, když nahodíte lajkose a třeba dáte odběros nebo něco podobného. Já už to tady dneska nebudu zbytečně prodlužovat, potřebuji ještě natočit tohleto video, abych to mohl zítra nějak vydat rozumně. Takže to asi dneska utnem. A už mě bolí hlava taky. Děkuji za stream, hodně se Diablu. Yes, je to tak, zelený satane, uvidíme. Podobný gamy byly v Diablo 3. Jo, to jo, ale ty barevné sokety jsou hodně společka. Díky, jo, taky vám všem přeju. Hele, tak jo, tak se rozloučíme. Děkuju Chaby, díky Gizmo, Jane, Kajo, DJ, Ríky, Radomile, Martine, a Reltolteku, Satane, všichni, co jste tady byli. Mějte krásný večer a doufám, že se uvidíme zase velmi brzo. V sobotu budeme procházet, doufám, 100kový Nightmare, pokud stihnu Explicit Sigily. Pokud ne, tak budeme chodit nějaký menší, ale budeme určitě mít stream, takže v sobotu v 18:00 a do té doby videjka, mějte se skvěle, borci, díky moc všem za podporu. Dneska jsme pokořili rekord 250 lidí. Jdu si dát rovnou rumíka. Čego.